přednášku už jsem měl pochopitelně mnohokrát. Tady i trošičku malinko upravím, aby to odpovídalo vysokoškolským standardům. Je to vlastně začátek takového přemýšlení o tom, co vlastně u nás v těch minulých desetiletích, kdy se nemohlo veřejně hovořit o vědě a víře, co se vlastně odehrávalo jednak ve světě a jednak, že mnoho z těch předsudků té minulé doby ještě přetrvává v široké veřejnosti, jak mám teda bohatou zkušenost, takže se na to chci podívat i z takového toho historického pohledu. Začnu středověkem a když řeknete někomu slovo středověk, tak myslím, že v české veřejnosti skoro každý řekne, že ten středověk byl temný. Sám to mám tady v uvozovkách, protože si myslím, že je to naprosto nesprávné a že se tomu středověku teda velmi křivdí, protože když se podíváme na kteroukoliv epochu lidské existence, tak má své temné stránky a dokonce, kdybych to měl brát vážně, tak možná, že by se měl hovořit o temném 20. století, protože ty velké totality, které zničily životy tolika lidí, ty myslím, nemají obdobu v celých dějinách lidstva. To, co z hlediska pozitivního se stalo ve středověku, je zhruba toto. Až do začátku středověku víceméně nebyla věda oddělená od teologie a filozofie. Dělali to vždycky titíž lidé, kteří měli tu možnost a schopnosti, aby se zamýšleli nad světem, ať už tedy tím duchovním, anebo tím přírodním. A takovou osobností, která představovala tady tuto syntézu naposledy, byl podle mého názoru Albert Veliký. Právě proto se také jmenoval Veliký. Byl to jednak teolog, ale také přírodovědec. Vidíte, že prakticky žil ve 13. století. A v té době vznikal směr filozofický, kterému se říká scholastika. A když zase řeknete v české veřejnosti slovo scholastika, tak to už je skoro nadávka. Když někdo má scholastické myšlení, tak to je člověk, který je schopen uvažovat celé dny o tom, kolik andělů může tančit na špičce jehly, což tam mimochodem scholastici nikdy o tom neuvažovali. A ve skutečnosti scholastika je velice důležitá proto, protože položila základy k formálnímu, kritickému, logickému myšlení. A Albert Veliký v tom udělal velkou práci, podobně jako svatý Tomáš Akvinský, který, jak vidíte, je o několik desetiletí mladší, a který založil filozofický směr katolické teologie, která se dodneska se říká tomismus, nebo se používá i slova neotomismus. A to byla velká racionální teologie. To znamená, že teologie, která není v rozporu s lidským rozumem, tedy tím ratio, ale naopak syntézou. Takže to jsou velké věci, to jsou vlastně ty klíčové věci, které myslím je potřeba zdůrazňovat, protože většina, říkám, naší veřejnosti to vůbec nechápe, to je prostě úplně mimo. A ten třetí člověk, kterého tady chci připomenout, ten tak známý není, ten žil ve Velké Británii, žil ve 14. století prakticky, jmenuje se William Ockham a ten byl nominalistou, byl tedy scholastikem a ten vyslovil princip, který dneska se v přírodních vědách užívá jako víceméně rozhodující. Tomu principu se říká Ockhamova břitva, to znamená, je to velice ostré rozhraní mezi tím, jak se má zkoumat nebo jak se nemá zkoumat. Když to přeložíme z té latiny, tak česky se dá říci, že Ockhamova břitva je formulována jako takové úsloví, že jevy se nemají zmnožovat, pokud to není nevyhnutelné. To je docela takové enigmatické tvrzení, ale možná, že bych ukázal aspoň na jedno moderní příkladu, co to znamená Ockhamova břitva. Jistě vám známo, že v naší veřejnosti, jako všude ve světě, se hovoří o jevech, kterým říkáme UFO, což v překladu znamená neidentifikovaný letající objekt. A automaticky, když to řeknete ve veřejnosti, tak si lidé myslí na ufony, to znamená na mimozemšťany. A tady je právě krásně vidět, že tento logický skok, který je vlastně nelogický, ten je v rozporu s Ockhamovou břitvou, protože my tady máme nějaký jev, který neznáme, prostě vidíme něco na obloze, co se pohybuje a nevíme, co to je. A my to vysvětlujeme něčím, o čem víme ještě méně, nebo přesně ještě o nic, o mimozemšťany nevíme nic. Tak
Takže to je přesně to, že jevy se nemají zmnožovat, to znamená, nemáte si vymýšlet mimozemšťany, pokud to není nevyhnutelné. A nevyhnutelné to není v tomto případě, protože jevy UFO se dají vědecky zkoumat. Ten základní parametr je, abychom věděli, jak to ten jev UFO je od nás daleko. A narazíme na to, že zjistíme, že lidé nemají vůbec představu o tom, že stereoskopické vidění našich očí končí velice blízko ve vzdálenosti nějakých 20 nebo 30 metrů. A všechno, co je dál, nejsme schopni identifikovat vzdálenost, pokud ten předmět předem neznáme, ale jako z definice UFO neznáme, že to je pro nás novinka. Samozřejmě, že vidíte třeba letadlo, které letí na obloze, a protože jste už viděli hodně letadel, tak víte, že dopravě letadlo vypadá takhle a takhle, takže dovedete trošku odhadnout podle toho úlového rozměru letadla na obloze, jak je daleko, ale letadlo znáte, to není jak který neznáte. Takže jevy se nemají zmožovat a tento způsob uvažování, který je naprosto rozšířený, to jako kusmodo udělá, dvě třetiny obyvatel to udělají určitě. Jakmile slyší slovo UFO, tak říkají, to jasný, to jsou mimozemštění. Tak Okamova břitva, středověký princip je proti tomu. Půjdeme na začátek novověku a všimneme si přirozeně té revoluce, která nastala v přírodních vědách, zásluhou, jak víte, polského duchovního Mikuláše Koperníka, který ovšem získal v Itálii velice dobré matematické vzdělání a proto byl schopen vlastně tu takzvanou heliocentrickou soustavu vůbec formulovat. Jistě víte, že od starověku se používalo pro popis jevů na obloze, tedy těch pohybů planet a slunce a měsíce mezi hvězdami, mezi hvězdným pozadím, se používalo geocentrického modelu, který je v podstatě autorem jeho je Ptolemaios, starověký učenec. Ptolemaios měl tu geocentrickou soustavu dobře propracovanou. Takže Koperník měl opravdu těžkou úlohu přijít tady s tou novou myšlenkou, protože proto neměl příliš mnoho pozorovací opor. Všechno to bylo jakoby v rozporu se zdravým rozumem, protože přece do dneška říkáme, že slunce ráno vychází a večer zapadá a v koleně je vrcholí na jihu. A to jsou slovesa, která pořád naznačují o tom, že je to to slunce, které se pohybuje, že je velice těžké přijít, protože je to vlastně obráceně, a že by ho měl říkat, že země zapadá a vychází. Vrcholí na sever. Prostě je to teda těžké, není to tak jednoduché. Takže není divu, že ta heliocentrická soustava, která teda byla obrovským intelektuálním výkonem, a víte, že Mikuláš Koperník dokončil to své dílo až v tom roce, kdy umírá, v roce 1543, tak si nezbudil ani velký zájem. Prostě to skoro nikdo nečekl, to bylo pár lidí, kteří to četli a kteří tomu vůbec nějak rozuměli, ale všichni byli spokojeni s Ptolemájem, protože geocentrická soustava, která byla velmi propracovaná, používala pomocných kružnic, jednak takzvaných deferentů a jednak epicyklů, které se utálily po těch deferentech, tak ta výborně vysvětlovala pohyby planet jednak do minulosti, ale také do budoucnosti, všechno to hrálo, nebyl nejmenší důvod, proč by se to mělo měnit. Že by se neměli zmnožovat, když to není nevyhnutelné. Tak a teď přichází důležitý člověk a to je Galileo Galilei, což byl italský fyzik, matematik a potom také astronom. A následně bude speciálně zajímat jeho astronomická kariéra, protože on se dozvěděl, že v Holandsku byl vynalezen přístroj, který by se tedy říkal perspicium, ale dneska to říkáme dalekohled. A on si podle toho těch zpráv, které přišly, si sám vybrousil čočky pro ten svůj dalekohled, pro to svoje perspicium. A začal tím v roce 1609 pozorovat oblohu, tím se to lišilo od všech ostatních, včetně těch Holanděnů, kteří s tím pozorovali pozemské předměty a viděli s úžasem, že to opravdu zvětšuje, že to vidíte za roh, tedy jako za třeba na oceánu, vidíte lodě, které jsou tam ještě schovány v tom obzoru, tak už je najednou vidíte jako zcela zřetelně a tak dále. No a Galileo tím, že to zamířil na oblohu a zamířil pochopitelně na měsíc, což bylo nejsnažší, protože měsíc je dost jasný, ale není zase tak jasný jako slunce, takže se dá na ně dívat dalekohledem. A najednou objevil něco, co bylo velkým překvapením, že zjistil, že na měsíci jsou pohoří jako na Zemi, že jsou tam jakési kulaté krátery, že ty velké plochy, které vidíme očima, ty tmavé plochy, že jsou skutečně hladké. No tak to popsal v díle, které nazval Nuncius Sidereus, to znamená hvězdný posel. A je teda pikantní, že tuto zprávu poslal mimo jiné také císaři Rudolfu II. Do Prahy. A Rudolf II., jak píše Johannes Kepler, který byl tady už také v Praze, byl tady kvůli tomu, že tady byl Tychobrahe v Praze, tak píše ve svých pamětech, že jeho císařská milost byla tak laskavá, že mu dovolila nahlédnout do tohoto spisu. Samozřejmě pro Rudolfa
italskému, teda císařskému astronomovi, to bylo úžasné. Kepler to pochopitelně bral, protože viděl, že Galileo udělal velké objevy. On potom pochopitelně Galileo pozoroval také planety, pozoroval Venuši, pozoroval Jupiter, u Jupitera viděl měsíce, které obíhají kolem Jupiteru, takže najednou viděl, že to je jakýsi miniaturní model heliocentrického systému, kde centrální měl sebe Jupiter a kolem něho obíhají 4 měsíce. No pak se díval na Slunce, opatrně, samozřejmě promítáním, zjistil, že na Slunci jsou občas skvrny a že ty skvrny se potom v Slunci pohybují, takže velmi brzo zjistil, že Slunce rotuje kolem své osy, čili že to není nehybné těleso. A potom se díval také do Mléčné dráhy, která byla známa jako taková mlha zářící, která se táhla přes celou oblohu. A s úžasem zjistil, že když se dívá dalekohledem, že tam není mlha, ale že je to spousta velice slabých hvězdiček, které jsou těsně na sobě. Takže to byly ty velké objevy, Kepler byl tím nadšen. Reagoval na to i hned spisem disertatio cum nuncio sidereo, to znamená rozprava s hvězdným poslem. A teď tedy v té době byla mezi Benátkami a Prahou byla koňská pošta. Takže prostě se střídali ty koně a teda jako dovezli vždycky nějakou poštu do Prahy, takže takhle přišel ten spis a zase koňskou poštou to šlo zpátky. Musím říct, že mě to dneska fascinuje, že ta koňská pošta mezi Prahou a Benátkami trvala pouze 14 dní. Jestli jste byli v Itálii a poslali jste sem pohlednici, to ne. No. A to jsou přes ty hory museli, že já prostě s těmi koňmi, no, bylo to úžasné, tak jako docela technika komunikační na hodně navýší. To, co je všem zajímavé, a to se našlo potom v pozůstalosti Galileově, že zatímco teda Kepler byl nadšený Galileem, tak pro Galilea to vůbec nebylo zajímavé, protože ten paníček s tím, disertacím zůstal neotevřen. To vůbec nečetl. A nečetl ho proto, protože Kepler nebyl urozen. Galileo byl šlechtic, Tycho Brahe byl šlechtic, tak oni se šlechtici bavili mezi sebou jako astronomové. Takže takhle to dopadlo. A to teda bylo pro Galilea nepříjemné důsledky, jak jistě teda víte, že jo? Protože pak u toho církevního procesu, kdyby se byl býval hájil Keplerovými zákony, kdo ví, jak by to bylo by bavilo dopadlo, že? Mimochodem, když jsme u toho církevního procesu, tak tam zase jsou různé předsudky, ale dneska už jsou teda ta z toho procesu už bylo známa. Tak ti otcové kardinálové, kteří byli v té inkvizici, to nebyli vlastně žádní hlupáci. Oni říkali jednu věc, ale Galileo, tady máš dvě soustavy. Geocentrickou a heliocentrickou. Když to počítáme podle geocentrické soustavy pohyby těch planet, tak máme dobrý souhlas do minulosti, do budoucnosti. Když to počítáme podle Koperníkovy soustavy, máme horší souhlas. Tak proč dávat přednost něčemu, co teda jednak je proti zdravému rozumu, protože přece vidíme, že to Slunce chodí po obloze a ten Měsíc chodí po obloze. Ale teda jako proč to dělat, když dostáváme horší souhlas mezi teorií a pozorováním? To je zase proti Koperníkovy přítelkyni. Proč si to komplikovat, když to může být takhle jednoduché? Takže ta námitka je správná. Takhle to bylo, prostě to pozorování neodpovídalo geocentrické soustavě. My dneska už víme také proč. Protože Koperník netušil to, co teda právě viděl Kepler, že ty dráhy planet kolem Slunce nejsou kružnice, jak on maloval ve svém heliocentrickém modelu. A Slunce není v centru těch soustředních kružnic, ale jsou to eliptické dráhy a Slunce leží v ohnisku, čili mimo centrum té elipsy. A to byl ten důvod, proč právě ta Koperníková heliocentrická soustava z toho hlediska praktického byla vlastně špatně. Byla daleko horší než ta Ptolemájová, která měla ty pomocné kružnice, kterými to elegantně vyřešila, tedy moc elegantně ne, protože pro každou planetu potřebovali jiný počet pomocných kružnic, těch epicyklů, a v době Keplerově už ta přesnost pozorování astronomických byla taková, že pro vysvětlení pohybu Marsu, což je ta planeta, která je za Zemí, bylo potřebí 27 epicyklů na sobě takhle navěšených se stále menšími kružnicemi, a teprve na té 27. kružnici se kutálel ten Mars, pak se kutálo ještě s tou kružnicí na té 26. a tak dál. No a krásně se báječně vysvětlil ten pohyb. Protože jste z ČVUT, tak vám mohu říci, že to jste znáte ze školy, prostě to, co vlastně udělal Ptolemaios ve starověku, v novověku udělal Fourier. Fourier v rozvoji je přesně tohle. Jo, prostě to máte trigonometrický rozvoj se stále menšími a menšími členy, a když chcete popsat nějaký absolutně nepravidelný pohyb, to si můžete vymyslet, co, že vám lítá můra v pokoji, tak prostě vy vůbec nevíte, proč to ta můra dělá, že teprve lítá klikatě. A když řeknete, chci přesnost
já nevím, jeden milimetr, jo, tak prostě dokážete udělat rozvoj takový, že prostě to furt je prostě rozeberete, popíšete a tam bude udělat podle toho, jak se to předpověděli. Takže dneska tyhle kousky se dají dělat a také tady vůbec nerozumíme třeba tomu problému, ale popsat to dovedeme docela dobře. Takže najednou se prostě ukazuje, že ta věc je složitější, že a to teda jako, myslím, že v tomto směru Kepler teda přinesl nesmírně mnoho, protože ten vlastně připravil půdu pro další objev, a to je pochopitelně Isaac Newton v roce 1687, když přichází z principia, to znamená matematické základy přírodních věd, a tam odvozuje to, čemu říkáme gravitační zákon. Musím říct, že jsem tu knížku četl. Je to neuvěřitelně těžké čtení, to je opravdu tlustá bichle. A člověka překvapí, jak právě ten Isaac Newton šel po malinkých krůčcích a jak skutečně všechno si vždycky pečlivě ověřoval tak, aby právě neporušil ten základní princip, že je vysvětlený zmnožovatel, že to není nevyhnutelné. A právě protože se držel této vědecké metody, tedy té středověké metody, tak se mu nakonec podařil ten velký objev. A kdyby nebyl vycházel z toho, co to udělal Kepler v Keplerových zákonech, kdo ví, tak jak by to bylo vypadalo. Ale ani v této chvíli, kdy už teda Isaac Newton publikoval ten gravitační zákon, tak stále ještě bylo rozhodnuto, jak to vlastně je ten sluneční soustavou. Stále ještě třeba v Praze na Karlově univerzitě se přednášla geocentrická soustava a na mnoha jiných univerzitách a vůbec se nehovořilo o heliocentrismu. Čili ten Galileo s tím neuspěl, přestože to byl velký vědec a přestože paradoxně ani u toho církevního procesu, ani sám ve své mysli nepoužil argumentů, které vycházely z jeho vlastní práce. Protože on se tam hájil u toho církevního procesu, že platí heliocentrická soustava na základě dvou jevů, které byly známy, ale které s heliocentrickou soustavou nemají společného. Ten jeden je, to znamená námořníci, že podél rovníku rovnoběžně vanou tzv. Pasátové větry, které využívaly plachetnice, a ty vanou stále více méně stejným směrem a stejnou rychlostí, jsou to velice stabilní útvary, a Galileo se domnívá, že to je důkaz toho, že se Země točí kolem své osy. Není. Protože stejně to dopadne, když bude Slunce obíhat kolem Země, tam je ten rozdíl teplot, ale prostě úplně jedno, které tělo se obíhá, které stojí. Takže to není pravda. Ten druhý důkaz, ten byl neméně špatně, a to byly svapové jevy, příliv a odliv na moři, že, který se také střídal, to bylo jasné, že to souvisí nějak teda s těmi nebeskými tělesy. Tak zase je úplně jedno, jestli Slunce obíhá kolem Země nebo Země kolem Slunce, svapový jev bude identický a nebude tam žádný důvod, abyste dali přednost jednoho z těch modelů. Takže oba ty argumenty byly špatně a přitom to byl právě Galileo, který odvodil matematickou teorii kyvadla. To byl vlastně člověk, který že prostě zjišťoval, jak se mu tam kýkaly ty lucerny v tom kostele, že na těch dlouhých šňůrách, to je kyvadlo. A on to dokonce spočítal a udělal z toho matematickou teorii, že ta doba toho kyvu závisí na délce závěsu a tak dále, matematické kyvadlo, tak tohle udělal. A za druhé, což bylo ještě důležitější, Galileo formuloval Galileův princip setrvačnosti. To znamená v podstatě to, že těleso, které teda se kýve, tak se kýve ve stále stejném směru a nedá se nějak zvyklat v tom směru. A neudělal pokus, a ten by byl mohl udělat technicky, to nebylo nic složitého. To, co udělal Foucault v 19. století, že si zavěsil na Pantheon, do té vysoké kukule, si zavěsil tu dlouhou šňůru, dole měl kyvadlo, na tom kyvadle byl hrot, že a ten hrot zajel do písku, který byl rozsypán na podlaze toho Pantheonu, a nejenom se ukázalo, že rovina toho kyvu, když tam nahoře ten závěs byl kluzný, tak ta rovina toho kyvu se začala stáčet, protože reagovala právě na to, že Země obíhá kolem Slunce a že se točí kolem osy, a docela se to dá krásně udělat. A říkám, jediné, co muselo být, ten kluzný závěs, ale určitě uměl udělat kluzný závěs, to není žádný problém. Neudělal to, no. Je to takové zvláštní a trvalo to velice dlouho, než se našli vlastně aspoň jakési důkazy o tom, že ve skutečnosti opravdu Země obíhá kolem Slunce a točí se kolem své osy, a to bylo poměrně pozdě. Podívejte se na ta data. 1727, 1725, James Bradley, britský astronom, byl to královský astronom, objevil efekt, kterému se říká aberace světla hvězd. To znamená, že když pozorujete nějakou hvězdu dalekohledem, pevně jaksi fixovaným dalekohledem, během roku a měříte její polohu, tak ta poloha obou není konstantní, ale kolísá. Vytváří buď elipsu, nebo kružnici, nebo úsečku.
Ale v každém případě velikost té úsečky je pro všechny hvězdy stejná. Je to asi 50 obloukových vteřin za rok, což je docela velká číslo, proto zatím kdy to byl schopen zjistit. A tento efekt vzniká tím, že už se v té době Berkeleyho se vědělo, že rychlost světla je konečná, což se předtím nevědělo, že lidé si myslel ještě i zákon, si myslel, že rychlost světla je nekonečná. Nikdo to neměl změřit, ale potom se podařilo právě astronomickými prostředky na pozorování Jupiterových měsíců, to se podařilo dánskému vězdáři Rémerovi, zjistit, že ty okamžiky zatmění nebo zákrytu těch měsíců přicházejí se zpožděním, které se liší podle toho, zda je Jupiter daleko od Země nebo blízko Země. To už právě z těch Keplerových zákonů se dalo spočítat. A z toho odvodil Rémer, že rychlost světla je asi 220 000 km za sekundu. To je samozřejmě špatně, ale ne úplně. Řádově je to dobře, ale v té chvíli Berkeley už si byl vědom, že teda ten efekt, který objevil experimentálně pozorováním, že souvisí s konečnou rychlostí světla. Je to prostě tak, že to světlo přichází nám z té hvězdy sem, teďka prochází tou čočkou toho dalekohledu tím objektivem a než dojde sem na konec toho tubusu, tak Země kousek popoběhne a rychlost světla je teda konečná, takže tady vzniká princip, Galileův princip skládání rychlostí. Tady rychlost Země je na dráze kolem Slunce 30 km za sekundu, tady je to 300 000 km za sekundu, tak není to moc, ale prostě je to teda 50 obloukových vteřin. A tohle teda se naměřilo, však dokonce se tím potvrdilo, jakou rychlostí se Země obíhá kolem Slunce a to s Keplerových zákonů se počítalo, čili najednou byl bezvadný souhlas. A to byl teda vlastně první důkaz, ale už hrozně pozdě, podívejte se, až teda první čtvrtina 18. století. A ten definitivní úkaz, jak tomu je, že tady Země obíhá kolem Slunce, ten podali až astronomové, byly to tři nezávislé objevy, ten hlavní byl v roce 1839, německý astronom Friedrich Bessel, který měl nejpřesnější výsledky, objevil paralaxu hvězd. Ukázalo se, že hvězdy jsou pochopitelně dobře lidé tušili, že hvězdy jsou dále než Slunce nebo než planety, ale nevěděli kolikrát. Byly nějaké si odhady, ale třeba Koperník měl odhady absolutně mizerné. On si myslel, že v dnešních měřítkách, že hvězdy jsou asi 7 milionů kilometrů od Země. No ve skutečnosti, že o Slunce dneska víme 150 milionů a hvězdy jsou milionkrát dál než Slunce, že by ty nevíš. Takže proto to bylo objevilo tak pozdě, protože tento efekt, takzvaná paralaxa hvězd, je daleko jednější. Spočívá v podstatě v tom, že když si představím, že tady to třeba to mno je teda jako sluníčko, tady mám zemskou dráhu, kterou mám takhle v projekci, takže ta Země na jaře je tady, na podzim je tady a takhle si teda běhá po jakési úsečce, když se promítá ta elipsa. Tak když pozorujete to mno odsud, tak se vám promítá na vzdálené hvězdné pozadí semhle, a když ho pozorujete odsud, tak se vám to promítá jinam, a ten vrcholový úhel, který měříte tady nebo tady, tak to je ta paralaxa. Je jasné, že čím je ta hvězda dál, tak ten úhel je malý, menší, ale i pro ty nejbližší hvězdy je velice malý. Takže pro ty nejbližší hvězdy je to kolem jedné obloukové vteřiny, takže je daleko těžší objevit paralaxu, než objevit aberaci. A hlavně teda ta paralaxa už není pro každou hvězdu stejně veliká, protože hvězdy jsou různě daleko od nás. Takže teprve dá se říct, tedy v tom 19. století, v roce 1839, heliocentrická hypotéza zvítězila, ovšem v té podobě Keplerových zákonů a jednoho gravitačního zákonu. Trvalo to teda velice dlouho. A teď tedy mezi tím se stalo něco, co s tím dosti úzce souvisí. Protože byl tady teda už nejenom Galileův princip setrvačnosti, byl tady Newtonův princip setrvačnosti, byl tady gravitační zákon. A najednou bylo možné skutečně počítat ty eliptické dráhy planet s daleko vyšší přesností než podle Ptolemajových pomocných kružnic. Už také to bylo škaredé, že pro každou planetu je jiný počet kružnic a tady to bylo elegantní, jedna elipsa pro každou planetu, paráda. Takže tím vznikl takový pocit, že když jsme schopni spočítat takhle přesně, kde budou planety za 100 let, a zase naopak můžeme si ověřit, kde byly před 100 lety, takže můžeme třeba počítat, jak bylo úplně zatmění Slunce nebo částečné. Dá se to použít i v historických studiích, protože máte vždycky v nějakých archivech zprávu o tom, že někde bylo zatmění, tak si spočítáte, kdy teda bylo a podle toho zjistíte, kde se odehrála příslušná bitva. Prostě je to úžasná pomůcka pro historiky, neobyčejně přesná. Pomocí gravitačního zákona dneska můžete na takových 2000 nebo 3000 let dopředu nebo dozadu spočítat s přesností náhalem 100 km, kdy teda bylo to zatmění na Zemi, takže to už je potom jednoduchá práce to přirovnat k těm historickým událostem. No a dobře, a teďka tohle teda máme,
tak se jako vytvořilo takové vidění, že ještě když budeme mít ještě lepší počítače, takže samozřejmě se počítalo víceméně ručně, že to byly milimetrové papíry, do kterých se psala ta malinká číslička, samozřejmě záleží na té pečlivosti toho počítače, aby se teda spočítal dobře, ale třeba Kepler uměl počítat výborně a dělat to teda opravdu tuškou na nějaký švědečkovaný papír. Tak přišli lidé, kteří si mysleli, že v tuto chvíli už vlastně nepotřebujeme nic víc, že řekněme, že dostaneme počáteční podmínky pro sluneční soustavu nějaké, řekněme, na 15. století, tam už byly přesné údaje o polohách planet, to bylo za Tychona Brahe, takže to nemáme, potom máme teda ty fyzikální zákony, a když budeme mít jednou v budoucnosti lepší počítače, než teda tu primitivní tušku a papír, algoritmické tabulky, takže si spočítáme všechno a budeme tedy rovní Bohu, protože všechno se dá převést přece na mechanický pohyb a nepotřebujeme Boha. Toto myšlení pochází od Pierre Laplace, to byl francouzský učenec, matematik, fyzik, astronom, který v roce 1796 napsal velkou učebnici, která se jmenuje Nebeská mechanika. A traduje se, ale přitom to asi není anekdota, je asi pravda, že tuto knihu četl císař Napoleon. Císaři mají různé chutky, že tak čtou také třeba matematické spisy. A že se pak sešli a Napoleon říkal tomu Laplacovi, říkal, pane profesore, já jsem četl tu vaši knížku a nenašel jsem tam žádnou zmínku o Bohu. A Laplace na to odpověděl, občane první konzule, tuto hypotézu jsem nikdy nepotřeboval. No tak prostě to bylo takové sebevědomí, že už teda jako jenom kousek a už to teda s tím pánem Bohem nebudem potřebovat. Tak tohle bylo to, co mi se říká filozofický materialismus, jak známo, a ten potom slavil velké úspěchy, zejména v 19. století. Když se podíváme zpátky na Galilea, tak Galileo rozhodně nebyl žádný kacíř. Galileo měl prostě smůlu, že v té době skutečně se myslelo, že Bible je učebnice přírodních věd, mimo jiné, a hledali se tady jako přímo důkazy, že Bible má vždycky pravdu, takže má pravdu i v takovýchhle věcech, které vůbec teda s náboženstvím ani nesouvisí. Takže Galileo sám hájil velice správnou zásadu, a to se mi do dneška velmi líbí, že v podstatě existují dvě boží knihy. Ta jedna je Bible a ta druhá je příroda sama. A Galileo říkal, příroda, ta kniha o přírodě je psána matematickým písmem, takže chceme-li ji porozumět, musíme se naučit této matematické abecedy. A to je pravda. Dneska skutečně kterákoliv přírodní věda je tak dobrá, jak dovede používat matematické písmo, což ovšem, když to vezmete zpátky, je ta scholastika. Protože matematika, jak se lidé myslí, že to jsou počty, tak to nejsou počty. Matematika je způsob logického myšlení, který je založen právě na scholastických principech. Takže tohle je první výrok. Ten druhý výrok mě připadá ještě lepší. Byl to současník Galileův, kardinál Cesare Baronio, tady jsou jeho životní data. Dokonce se s Galileem docela zpřátelil a rozuměli si. A ten napsal něco geniálního. Bible neříká, jak nebesa fungují, ale jak se máme do nebe dostat. Co jiného k tomu dodat? Je to tak. Takže teď, když začínám někdy si takhle číst znovu, ať už starý zákon, nebo zejména potom nový zákon, a speciálně Evangelia, kde se hovoří o tom, jak Kristus učil buď zástupy, anebo učeníky, tak když se na to podíváte, tak vlastně nikdy to není tak, že by řekl, teď nesmíte lhat, nebo teď nesmíte krást, nebo něco takového. Vždycky vyprávěl Kristus speciálně, najdete to i ve starém zákoně, najdete něco, čemu říkáme podobenství, dokonce to takhle je podobné království nebeské a tak dále. No a když se na to podívám z dnešního hlediska, tak si uvědomuji, že to je vlastně popularizace náboženství. Tak jako my dneska přírodní věda popularizujeme přírodní vědy, tak co musíme udělat, když hovoříme k laické veřejnosti? A ta laická veřejnost je komplikovaná, protože to může být laická veřejnost, která třeba nemá vysokoškolské nebo ani středoškolské vzdělání. Ale mohou to být také naši kolegové z jiného oboru, než je náš vlastní. Když budu hovořit biologům, tak nemohu hovořit tou hantýrkou, kterou hovoříme na semináři ve fyzikálním ústavu. Jo, prostě musím se přizpůsobit tomu, že se hovoří přibližně a že se hledají podobenství. A pokud možná podobenství taková, která se teda, to v tom je ten kumšť. Když chcete hovořit široké veřejnosti a v televizi, tak musí tady takové podobenství, které je takové, aby tomu rozuměl, jak říkal vždycky Vladimír Šalzní, aby tomu rozuměla Bába Dymáková.
byla taková pověstná bába, která tam stále psala do televizi, že nerozumí. Kvůli bábě Dymákové se to potom popularizovalo ještě jinak. Takže tímto způsobem se vlastně neliší Bible od popularizace přírodních věd a její úkol je velice těžký, protože fakticky nejenom, že musela být Bible srozumitelná těm současníkům, kdy vznikaly svaté knihy, ale musí být srozumitelná také lidem, kteří přijdou o 100 let, o 1000 let, o 5000 let později. No tak to je hodně těžké. A za druhé to musí být srozumitelné lidem bez ohledu na jejich, řekl bych, intelektuální schopnosti, protože ty jsou různé. A ve starověku nebo ve středověku byla spousta lidí negramotných, takže si mohli Bibli jenom poslechnout, nemohli si ji přečíst. Tak teďka řekneme, že už mohou, ale zase tady ten problém, že někteří lidé mají potíže s tím, že sice umějí číst, ale nerozumějí textu, že jo? To je všeobecně známo. Dneska tady dokonce možná horší, že to takzvaná funkční negramotnost. A tady najednou potřebujete, aby ti lidé bez ohledu na to, v jaké jsou situaci, aby dostali to poučení, protože zatímco jo, vědu nemusí dělat každý, tak každý musí žít, že? A musí žít v lidské společnosti a měl by se chovat nějakým způsobem a tadyhle ten návod, jak se chovat má. A myslím si, že v tom je právě ta genialita Bible, že si neklade za cíl, aby nás poučovala o tom, na co si můžeme přijít vlastním rozumem, o toho teda jsme vlastně tady na země kouli, si myslím, ale že dělá tu osvětu, která se týká toho, co je nám společné s našimi předky a co nám bude společné s našimi potomky, prostě jak se máme chovat v lidské společnosti. Že přece o tom je teda jako, to je to biblické poselství, které je od starověku až po tu Kristovu epochu, je prostě neustále stejné, že tam musí být ten... A taky to tak je, protože my rozumíme docela dobře přece těm podobenstvím, která jsou v Biblii, tam není nejmenší problém. Že? Varno tam jistý nové pořád jsou a milosrdní Samaritáni taky jsou. Tak jo. No a teď teda přijde střih, protože tohle bylo teda to 19. století, které také vedlo mimo jiné k tomu, že v polovině 19. století přichází Marx a Engels a tvoří systém filozofický, kterému se říká dialektický materialismus. Dokonce mám z toho zkoušku z dialektického materialismu. A to byl pro mě zážitek, o tom ještě něco potom povím, ale mezi tím se samozřejmě stalo ve fyzice, v chemii, biologii mnoho věcí, na kterých se teda mimo jiné podíleli třeba také naši badatelé, zejména teda Řehoř Mendel, což byl zase další duchovní, že dokonce opat augustinánskou kláštera v Brně a ty jeho pokusy s těmi rostlinami, které ukázaly na možnosti, že existují nějaké geny, tak ty se staly základem genetiky a to, že se to povedlo právě Mendlovi, bylo z tohohle důvodu. On když přišel do toho augustinánského řádu, tak jeho představení ho poslali do Vídně na univerzitu, aby vystudoval matematiku, ne biologii, matematiku. A právě proto, že on na rozdíl od ostatních tehdejších biologů uměl matematiku, tak byl schopen správně zpracovat statisticky ty pokusy s tím Hrachem, co to bylo, protože oni ti biologové tam ani nerozuměli. A když to publikoval, tak tomu rozumělo pár lidí na světě. A Mendlova doba přišla až někdy dlouho po jeho smrti, kdy se najednou ukázalo, že v tom Brně to začalo a že to teda byla právě. Dokonce bych řekl, že to byl větší výkon, než to, co udělal Darwin s tím teorií přírodního výběru. Mimochodem Darwin ho taky, že jo, Mendlovy spisy nečetl. Prostě. Ty lidi jsou tak divní. A bylo by mu to velice pomohlo, protože by najednou pochopil, prostě, proč se dějí určité vývojové tendence v tom. No ale tak to nebudeme rozebírat, to není náš úkol dneska. Ale to, co chci teda říci, že něco se stalo ve fyzice. A ta revoluce ve fyzice přišla až počátkem 20. století. Všichni víte, že v roce 1915-16 Albert Einstein publikuje obecnou relativitu. Stručně řečeno, je to nejmodernější gravitační teorie pro velmi velký svět. Takže my astronomové v tom máme zájem, že prostě velký svět jsou velké vzdálenosti, velké časové intervaly a silná gravitační pole. Tak na to je to, ta teorie relativity naprosto nutná, když ji nepoužíváte, tak jste ztraceni. Mimochodem, dneska je teorie relativity nutná velmi prakticky. Velice mnoho z nás používá navigační systém GPS. Jistě víte, že je založen na tom, že letají nějaké družice kolem Země, na nich jsou atomové hodiny, vy máte tu krabičku v tom autě a ta si chytí signály z několika družic, zjistí si, jak jsou ty družice od vás daleko.
z toho, když máte aspoň 4 družice, máte jednoznačně polovu toho vašeho auta na té silnici. Kdyby se to počítali ovšem, nebo teda přesvědčilo, kdyby to ti inženýři, kteří to dávají dohromady, naprogramovali podle gravitačního zákona Newtonova, tak víte, jak velká bude chyba té šipky v příčném směru vůči teda té čáře, kde je ta silnice. 500 metrů. A to, že to teda jede skutečně ta šipka potom, tak ta přesnost bývá tak já nevím 2 metry, ale ono je to samozřejmě schválně pokažené, že také PSK je přesnější pro vojáky, aby se trefili do těch vytracích otvorů, těch bunkrů, že jo, s těmi raketami. Tak tam je to přesnější, ale v každém případě teda prostě musí to, i ti vojáci to musí počítat podle teorie relativity. Takže praktický význam teorie relativity je dneska naprosto neoddiskutovatelný. Takže tohle byla velká revoluce, ovšem teda hlavně i filozofická, protože v té teorii je skryto nesmírně mnoho nových myšlenek, které jsou jakoby zdány v rozporu s takzvaným zdravým selským rozumem. A proto také Brunštán najdete lidi, kteří píší různé takové traktáty o tom, jak Einstein se hluboce mýlil, jak oni to mají dobře, zatím to vždycky dopadlo tak, že Einstein vyhrává. No a na druhé straně, a to teda se ví ještě méně, prakticky souběžně vznikla kvantová mechanika. Tady jsou teda tak, kde teda vrcholila, řekněme, to už byla jako velice zralá. První kvantová myšlenka byla Planckova, ta přišla v roce 1900, čili to je pravotec kvantové teorie. A potom, prosím vás, v roce 1905 je to Albert Einstein. Albert Einstein tedy publikoval teorii fotoelektrického jevu, což je vyložený kvantový jev. Je teda pozoruhodné, že Albert Einstein, který tedy je zakladatel té obecné relativity, do konce svého života pořádně nevěřil, že kvantová mechanika je dobře. Takže měl velké spory, zejména s Bohrem, a ty spory byly nádherné, to byly intelektuální skřivé diskuse, ale v každém případě Einstein nebyl schopen překročit ten stín a možná, že měl i pravdu, protože s kvantovou mechanikou se to teď mimochodem docela vyklá v posledních měsících, ale možná, že z toho zase vyjde dobře. Nicméně, kvantová mechanika je v každém případě neobyčejně důležitá, jakkoliv jdeme do mikrosvěta, čímž se myslí ani ne tak molekuly, když tam dneska už je molekulární kvantová teorie také v rozvoji, ale zejména potom atomy a atomová jádra a elementární částice, tam si bez kvantové mechaniky prostě neškrtnete, čili najednou se ten svět stal doslova tajemný, protože jedno tajemství je, jak je možné, že ten velký svět se řídí podle myšlenek teorie relativity, které jsou úplně v rozporu se zdravým rozumem, a ještě horší je to s kvantovou mechanikou, protože ta je na tom ještě hůř. Dokonce se říká, že zatímco teorie relativity je srozumitelně nesrozumitelná, tak kvantová mechanika je nesrozumitelně nesrozumitelná. To je ten rozdíl. A Feynman, jeden z nositelů Nobelovy ceny, který dělal kvantovou chromodynamiku, takže velice významnou část kvantové mechaniky, napsal vynikající učebnice, byl milován svými studenty, tak ten sám řekl, že jestli někdo tvrdí, že rozumí kvantové mechanice, tak lže. Takže my jsme teď ve velice zvláštní situaci, že na jedné straně jak kvantovka, tak teorie relativity jsou naprosto potřebné, že prostě to, že tady mám to laserové ukazovatelko, to, že je tady vůbec nějaký čip tady v tom počítači, že to je tady ten projektor, že prostě cokoliv si vzpomenete, přehrávač CD nebo DVD, tady ty tablety, že prostě to by vůbec nebylo možné, kdyby prostě ti zase ti inženýři, kteří to dávají dohromady, se nenaučili velice důkladně kvantovou mechaniku, které nerozumějí. A podle této teorie pak mám stavit tyhle krásné miniaturní aparátky, že, které už jsou dneska všude. Když si vezmete dneska třeba ty, už jenom zářivka vlastně založená na kvantovém jevu a pochopitelně letky, tak je, to je kvantový jev. Takže dneska to počítali, teda ne dneska, ale tak asi před 5 lety to počítali ve Spojených státech, že třetina hrubého domácího produktu Spojených států před 5 lety byla založena na výrobcích, které využívají principu kvantové mechaniky. A přitom tu kvantovou mechaniku dohromady dalo tak asi bratrům 30 až 40 fyziků z Německa, z Velké Británie, z Francie, z Dánska, z Itálie. No a to bude pomalu všechno. A tito lidé byli na univerzitách, byli to univerzitní profesoři nebo docenti, poměrně mizerně placení. Nic z toho se nepatentovalo a dneska to využívá celý svět a tvoří to národní bohatství těch nejvyspělejších zemí. Takže to jsou takové paradoxy, že, jak by se dalo říct. To, co je nejzajímavější, že podobná revoluce proběhla v té jediné exaktní vědě, která je skutečně exaktní, a to je matematika. Matematika jako vždycky byla budována na tom logickém základu.
A v podstatě, jak se už říká latinsky, tertium non datur, třetí možnost není možná, vždycky můžete o nějakém výroku matematickém říci, že buď je pravda, nebo není pravda. A pak přišel další Brňák, Kurt Gödel, který se narodil v Brně, ale studoval také na Vídeňské univerzitě. A ten v roce 1931 ve své habilitační práci, to bylo asi 25 let, 26, tak publikoval něco, co šokovalo matematický svět. A to takzvanou větu o neurčitosti. Ta věta o neurčitosti se dá populárně vysvětlit asi tak, že když máte nějakou matematickou teorii, třeba teorii grup, nebo aritmetiku, nebo teorii celých čísel a podobně, takže vždycky v této teorii můžete najít nějaké výroky, o jejich pravdivosti či nepravdivosti nemůžete rozhodnout. Prostě nevíte ani, jestli to dobře, ale nevíte ani, jestli to špatně. Čili tercium est datur. A to je teda hrůza, protože jakmile tohle je, tak ta matematika začíná být také rozvyklaná. Samozřejmě, že existuje jakýsi lék na tuto nejistotu. Vy můžete tu nejistotu odstranit tím, že do té matematické teorie vložíte další axiom. Asi víte, že každá matematická teorie se považuje za dobrou, že je axiomatická. Axiomy jsou předpoklady, které musíte učinit a vybrat si tak šikovně, aby nebyly tam sám rozporu a aby byly schopné tu matematickou teorii vybudovat. Čili jsou to, prosím, nedokazatelná tvrzení. Víte, že v matematice se pořád dělá věta, důkaz, jo, věta, důkaz. A tady najednou musíte začít s axiomy. Něco, co nelze dokázat. Co jenom si prostě vymyslíte, a když máte štěstí, tak je z toho velká matematika, když máte smůlu, tak to můžete zahodit. Takže takhle dopadla matematika a to všechno se stalo, jak vidíte, docela v krátkém období první třetiny 20. století. Najednou ty revoluce přicházely všude. No a pak tedy z toho zase pocházely revoluce v astronomii, protože v té době Laplacově se víceméně myslelo, že vesmír je prostorově nekonečný, že je věčný v čase a že se vlastně nemění, že je pořád standardní, že pořád ty planety obíhají kolem Slunce a hvězdy obíhají po svých dráhách kolem centra Mléčné dráhy a tak dále. A teď se to najednou prakticky velice rázně změnilo. Myslím, že se na tom podepsala jak teorie relativity, tak právě ta kvantová mechanika. Takže v té astronomii nastala jakási zvláštní syntéza tady těchto obou extrémních teorií, mezi tím někde se potácí ta normální klasická fyzika, kterou si pamatujete ze školy, že tady pro běžný svět stačí, ale ty extrémy ne. A ten člověk, který toho nejvíce využil, byl ukrajinský vědec, fyzik George Gamow, který odešel za velmi dramatických okolností ve 30. letech ze Sovětského svazu, utekl s manželkou, třikrát to zkoušel, dvakrát ho chytili, teprve po třetí se mu to povedlo, což je vlastně zázrak, protože vždycky nějakým namluvil, že je hloupý a že teda, že nevěděl, že překračuje hranice a takhle, protože víte, že v Sovětském svazu se to střílelo, že? Takže to byla ještě klika. Dostal se na západ a tam teda udělal něco, co myslím byl opravdu velký intelektuální výkon, protože už v té době se vědělo na základě astronomických pozorování, že vesmír se rozpíná. To je fakt, který do dneška my si asi nedokážeme přesně docenit, protože, abych to řekl jednoduše, tady je třeba ta místnost, ta má nějaké rozměry a určitě někde existují plány, když se tady ten kostel stavěl, tak vy byste našli v nějakém archivu, byste našli plány a tam by byly kóty, jak je to dlouhé, široké, vysoké. A když byste si vzali ta čísla a teď to tady přeměřili, tak v rámci chyb to bude stejné, že? Letého té vystavby. A byli byste velice udívení, kdybyste sem přišli až 14 dní a měřili a najednou byste zjistili, že ten sál je větší. A že by se to pořád zvětšilo. Tak to je prostě pro nás úplně absurdní. A teď najednou ve vesmíru to tak je, neprojevuje se to ve sluneční soustavě, ta se nezvětšuje, tam ty vzdálenosti planet od Slunce jsou pořád stabilní, aspoň teda v této epoše. Takže to se nezúčastní tady toho rozpínání vesmíru, ale když to vezmete hodně na velké stupnici, kdy už se dostanete k vzdálenějším galaxiím, tak najednou je to pravda. A výsledek je teda zajímavý, takže například dneska ty nejvzdálenější objekty se vzdalují téměř rychlostí světla od nás, což má zajímavý důsledek pro jejich spektra, protože spektra, která jsou normálně ultrafialová, která na Zemi nevidíme, protože ozon zabrání tomu, abyste se dívali na ultrafialové spektrum,
Takže ta galaxie je dost daleko, tak to její spektrum se přesune do optické oblasti a vy to najednou na Zemi vidíte, najednou to prostě projde. A pak zase to neprojde, protože už se to přesune do infračervené oblasti a tam zase už ta Země průhledná atmosféra nemá, takže musíte jít zase nahoru a ještě to musíte chladit, to čidlo. Takže tohle všechno se odehrává jenom prostě, protože vesmír se rozpíná, tak jsme si na to my astronomové relativně zvykli, ale to, že to můžeme změřit, je dáno právě jenom tím, že ten centimetr, který máte to pásmo, se nezvětšuje, to se nerozpíná, protože kdyby se zrozpínalo všechno, tak nenaměříte nic. Musíte mít nějaký metr, který je opravdu konstantní, a to jsou teda ty pozemské míry, anebo i sluneční soustava, proto to zjistíte. No a teď tedy ten geniální Joseph Gamow si řekl, tak jestliže to je pravda, tak to znamená, že když půjdu zpátky do minulosti, tak ten vesmír není tak veliký, ty galaxie jsou blíž, a když je to hodně daleko do minulosti, tak musí být v sobě, a když je to ještě víc v minulosti, tak ten vesmír musí být šíleně hustý, a nakonec musí být nějaký počáteční bod v čase, kdy ten vesmír vznikl. No a to se dalo dokonce z těch astronomických pozorování už v roce 1948 spočítat. Výsledek byl katastrofa. Vesmír podle toho měl vzniknout před necelými 2 miliardami let a už v té době geologové měli hodiny na Zemi, které byly bezpečně staré 3 miliardy let. Takže Země by byla starší než vesmír, což by bylo jako u Švejka, že jak tam ten pán tvrdil, že co byl v té nemocnici, tak říkal, že uvnitř Země kovala ještě jedna, která je daleko větší než ta první. Takže co s tím? George Gamow neuspěl, ale měl své dobré studenty a ten zadal takový zajímavý úkol, který se týkal spíše kvantové mechaniky. Jak vypadala hmota, když byla v tom velmi hustém stavu, v tom počátečním stavu vesmíru? A oni to počítali a spočítali několik zajímavých věcí. Za prvé spočítali, že ta hmota vesmíru v určité chvíli musela být složena pouze ze dvou chemických prvků, a to je vodík, to je protonové číslo 1, a helium, protonové číslo 2, a žádné další prvky v tom vesmíru nebyly. Gamow si totiž myslel, že v těch vysokých teplotách, které v takovém tom hustém závěrečné pole, co tomu říkal Ilan, tady ten závěrečné pole, tak že tam ty atomy, prostě jednotlivých chemických prvků se uvaří. V podstatě to byla myšlenka, kterou tady na dvoře Rudolfa II. Pěstovali ti v té zlaté uličce, co tam byli takový ti alchymisté, že? Tak oni přece něco se snažili ohřívat, aby změnili prvky mezi sebou, že olovo nebo šlechtilý kov, aby změnili ve zlato. Císař to podporoval granty, že? Tak jako oni měli ta výchadla. A oni měli v podstatě pravdu, ti alchymisti. Jediná skula byla v tom, že ta výchadla nestačila udělat vysokou teplotu. Protože oni se dostali do nějakých 800 stupňů Celsia. My dneska víme, že tohle se peče při 1 miliardě Kelvinu, že? Takže jako se nedivte, že teda nemuseli podvádět. No, takže ten problém jako v zásadě byl správně uchopen, ale prostě nevycházelo to. Proto se všichni Gamowovi smáli, co to má za špatnou teorii, která ten věř nemá žádnou souvislost s pozorováním. Ti jeho studenti dokonce spočítali, že v tom raném vesmíru by mělo být 3x více vodíků než helia podle hmotnosti a jiné prvky teda prakticky žádné. No tak tohle bylo teda nesmírně špatně, když vidíte, jak je Mendelova tabulka, ta už se učí od 19. století, tak kolik těch prvků má, tak to nevypadalo dobře. A proto asi se stalo, že ta teorie byla nazvána ve Velké Británii velmi významným astrofyzikem při jeho populární vědecké přednášce v britském rozhlase. Byla nazvána Big Bang. A to musím trošku vysvětlit. Angličané mají stejné úsloví nebo přísloví jako my. My máme úsloví, že prázdný sud nejvíce duní. A když vlátíte do prázdného sudu v Anglii, tak to, co se ozývá, tak to je bang. A když je to hodně velká pitomost, takže takhle vznikl ten termín, který je dneska technický, všichni ho používáme a už se nikomu nesměje. Gamowovi se nikdo nesměje. To, proč se nesměje, způsobil Hoyle, ten, který se posmíval nejvíc. To jsou až neuvěřitelné příběhy. Hoyle nebyl vůbec špatný astrofyzik, on byl výborný, měl velké nápady, byl ovšem dost protivný, takže byl takový enfant terrible. A Hoyle si najednou uvědomil, že musí být nějaký způsob, aby se ve vesmíru ty prvky nějak upekly, když teda ne za velkém přesku, tak nějaký. A najednou
si všiml, že ten problém, proč teda ty prvky nejsou v tom daném vesmíru, je, že je velice těžké, abyste překonali jakousi bariéru, když se ten vesmír rozpíná, tak on sice chladne, takže teoreticky by se mohly sejít dvě jádra atomu helia a vytvořit berylium. A pak bylo potřeba ještě, aby se sešlo třetí jádro helia a z toho berylia by se udělal uhlík. A jakmile máte uhlík, tak pak už to jde snadno. Pak už teda prostě tu soustavu začnete budovat na dílou docela dobře. Ale tam je ten problém. A ten problém je v tom, že při té poměrně ještě vysoké teplotě, dříve než ten třetí berylium přiskočí k těm dvěma, které jsou spojené na to berylium, takže naopak ta teplota to zase tu slabou vazbu těch dvou jader helia rozbije a vrátí se to zpátky na helium. Proto to právě nešlo dál. A když nejde to na to berylium, tak se neudrží, tak se vůbec nevzniká ten uhlík. A teď Hoyle napadlo něco geniálního. Co když tam je nějaká rezonance? Rezonance vy znáte, jestli všichni to se na technice učí všude. Prostě rezonance jsou takové jevy, které jsou v rezonanci dvou kvitů, které prostě jsou v nějakém poměru malých celých čísel. A to je třeba ten důvod, když máte starší auto a teďka ho teda uvedete, že ho nastartujete, uvedete ten motor do otáček, tak jsou určité otáčky, kde se vám ta karoserie rozklapuje. Tak to je ono, to je rezonance. A tak on si říkal, co když je to tak, že se prostě na nějakou rezonanci zvýší ta pravděpodobnost toho, že vznikne nakonec to, že se teda ta tři jádra a sejdou, přes to berylium se do toho uhlíku dostane. A tohle nevěděl, to nevěděl nikdo na světě, ale Hoyle měl ve Spojených státech kamaráda, amerického fyzika Fowlera, který pracoval právě na určování různých energií pro vzbuzená jádra a pro neutrální jádra, které to se měřilo v atomových reaktorech. A tak Hoyle spočítal, že potřeba mít určitou energii toho vzbuzeného jádra uhlíku, aby teda vzniklo tou rezonancí. A tak mu napsal, že ať to zkusí změřit, jestli to náhodou nevyjde a uvedl tu hodnotu, která by té rezonanci odpovídala. Fowler to opravdu udělal a byl absolutně udiven, že to platí. Že prostě ta energie vzbuzeného stavu jádra uhlíku je přesně ta, která vyhovuje té rezonanci. Čili matka příroda to zařídila, teda matka příroda to možná zařídil někdo jiný, ale prostě v každém případě je to zařízeno tak, že to, co by se nemělo stát, aby vesmír by měl mít pouze dva chemické prvky, a my bychom si tady dneska nemohli povídat, protože z vodíku a helia uznáte, nepostavíte žádného člověka, tak najednou to prostě jde, přijde uhlík, jakmile je uhlík, máte základ organické chemie, pak můžete udělat celkem snadno ve hvězdách, a to zase ukázal Hoyle, můžete udělat dusík a kyslík, a pak, když ty hvězdy ohříváte, teda více než ty alchymisty, tak se dostanete k těm dalším prvkům, nakonec vyrobíte i železo ve hvězdách. Takže první třetina Mendelovy tabulky je hotová, jenom tím, že svítí hvězdy, které byly uplácány z vodíku a helia. Prostě z vodíku a helia se dají uplácat hvězdy a ty pak dodělají první třetinu. Samozřejmě zbývají ještě dvě třetiny. Tak zase na to matka příroda pamatuje, protože když máte hvězdu, která už nemá zdroje nukleární energie, tak se začne smršťovat gravitací. Jakmile se smršťuje gravitací, tak se zvyšuje i teplota, ta hvězda nakonec vybuchne jako takzvaná supernova, rozletí se do kosmického prostoru, ale zajímavý mechanismus, ona vlastně nejprve se hroutí dovnitř, ale tam uvnitř už je to železné jádro, které je nestačitelné, takže od toho se zase odrážejí ty vnější vrstvy zpátky a jdou proti. Vznikají rázové vlny, naprosto příšerné rázové vlny. A v těch rázových vlnách vznikají podmínky pro zachycování neutronů a ty neutrony se připojí k jedným železným jádrům nebo k jiným jádrům a vytvoří zbytek Mendelovy tabulky až do toho uranu. A protože supernov je málo, ne každá hvězda může vybuchnout jako supernova. Za druhé, ten jev supernovy trvá jenom několik hodin. Tak ty dvě třetiny té Mendelovy tabulky jsou ve vesmíru z chemického hlediska velice slabě zastoupeny. Jinými slovy, kdyby se tě namaloval tady nějaký takový graf, tady mám pořadové číslo prvků, začínám jedničkou, tady je vodík a tady je ten uran. A tady budu mít četnost těch prvků, tak u toho vodíku toho bude nejvíc, toho helia bude teda třikrát míň, pak to skočí znovu dolů a bude tady ten uhlík, dusík, kyslík a tak dále, až pošlo železo, pak bude znovu skok a tady to začíná mědí a končí to uranem, tak tohle od mědí počínají, teď už víte, proč je měď tak často kradena. Profesionální astrofyzici to kradou.
No a teď tam přichází něco dalšího. Teorie Kantová pomohla vyřešit problémy, které teorie relativity neuměla. Najednou jsme dostali teda kompletní představu o té chemii ve vesmíru. Jakmile máte chemii, tak se začnete ptát na biologii. Říkal jsem, že uhlík je základem organické chemie a organická chemie přirozeně naprosto nutná k tomu, aby mohly vzniknout živé buňky a tedy potom teda složité organismy a nakonec tady i ten člověk, takže tohle máme z krku. Ale máme tady jeden problém, který je filozofický. Já už jsem to říkal, že prostě pro mikrosvět máme kvantovou mechaniku, moc ji nerozumíme, ale počítáme s ní dobře. Pro velký svět máme teorii relativity, s tou se počítat dá, tam jako je matematicky celkem všechno jasné, ale teď jde o to, proč máme ty teorie dvě, a nebo dokonce tři, protože pro normální svět ještě pořád stačí klasická fyzika. Čili tohle se musí nějak překonat a o to se pokoušejí největší duchové v přírodních vědách už řekněme od 20. let 20. století. Chtěli by prostě nahradit nebo sjednotit tyhle dílčí teorie do jedné univerzální, protože nějaké takové základní mínění je, že svět se musí řídit jedním systémem a ne dvěma nebo dokonce třemi, podle toho, jak je zrovna veliký nebo malý a kde teda jsou ty přechody a co s tím. Takže kolem roku 1980 vznikla koncepce, která už je dneska docela proslulá. Říká se to unitární teorie, která by měla překlenout ty teorie, která by jednala zahrnout jako mezní případy a měla by být univerzální, i když se to říká také teorie všeho. Propagátor této teorie je známý britský fyzik Steve Hawking, mimo jiné, ale říkám, to dělal Einstein, to dělal to Heisenberg, prostě kdekdo se v té fyzice jako pokusil o zdolání velkého Everestu, tak tam vždycky zkoušel udělat unitární teorie, všichni pozorovně neuspěli. A Hawking v tom roce 1980 napsal, že si myslí, že tu unitární teorii budeme mít do konce 20. století, pokud se do té doby nevyhodíme do vzduchu. Nebude to pořád nebezpečí, že teda, že bude atomová válka, že to všechno skončí těmi klacky, že prostě, že. Tak, rok 2000 je za námi, unitární teorie je stejně vzdálená našemu poznání, jako byla v tom roce 1980, řekl bych, že ta situace se spíše zhoršuje těmi novými objevy, zejména astronomickými, takže my ten přírodně čítá tím méně rozumíme a přesto je to teda velký pokrok. Ten největší pokrok nám přinesli meteorologové. Kolem roku 1990, kdy už byly k dispozici umělé družice Země, různé čidla, která jsou dneska po oceánech, která jsou v hlubinách oceánu, jsou dokonce na pevninách a v hlubokých šachtách. Jo? Prostě máte všechno, můžete měřit velmi přesně změny tvaru Země, které vznikají ročními dobami, tak prostě Země trošku dýchá, ten geoid je pořád jiný. To všechno dneska umíme změřit s úžasnou přesností, ale ten základní problém, který meteorologové mají, je předvídání počasí. Předvídání počasí bylo dlouho teda jako velice hádání z křišťálové koule, pak se to trošku zlepšilo, když se do toho zavedla fyzika a i chemie, ale pořád se to nelepšilo tak dostatečně mnoho a současná situace je vlastně tristní. Dneska máme ty super počítače, můžete dělat počasové modely po 15 minutách a tak dále, ale když se na to podíváte a potom to rekapitulujete, jak to vypadá, tak jednodenní předpověď je přesná asi na 92%. A tak to je dobré, to jako by se dalo říct, že tady už teda ta meteorologie něco dosáhla. Na dva dny už je to jenom 80%. A na tři dny je to 65%. A teď dávejte pozor, když budete předpovídat počasí, ne protože si pustíte ráno nebo takhle, podíváte se ráno ven, uvidíte, jak je, a řeknete, zítra bude stejně, tak dostanete přesno 65%. Nepoměla si řekně. Takže tomu se začalo říkat deterministický chaos, který teda velice ovlivnil meteorologii a meteorologie ještě pořád jednoduchá proti klimatologii, protože klimatologie je integrál z toho počasí. Takže to je ten důvod, proč jsou takové ty velké debaty, že okolo toho mezinárodního panelu pro ochranu životního prostředí, že je s tím globálním oteplováním a tak. Prostě ta příroda si dělá, co chce a jsou takové výroky, které myslím asi znáte, že stačí, aby třeba v Singapuru nějaký motýl tropický tam jednou mávnul křídlem a za tři měsíce buď bude, anebo nebude, podle toho, jestli on mávne nebo nemávne, tak bude v
Texasu bude hurikán. A takhle to opravdu vypadá, jo? Že prostě vy můžete namodelovat úplně jako třeba to počasí podle stavu, který si napíšete pro ten jeden den, pak to uděláte stejně a něco malinko změníte, ale úplně nepatrně změníte nějaký parametr, to je ten motýl, změníte a ono vám je úplně jiné počasí za to dalšího. Takže opravdu deterministický chaos je dneska pojem, čili nejde samě je v tom jakási zákonitost, to je ten determinismus, a na druhé je to absolutně chaos. Jo? A to je ten důvod, proč teda meteorologie takhle hapruje, ale potom se ukazuje, že stejným způsobem hapruje také pochopitelně biologie. Protože jestliže deterministický chaos se týká ještě pořád relativně jednoduché fyziky a chemie, a je to teda něco, co se odehrává na rozhraní zemské litosféry, hydrosféry a atmosféry, čili v nějakých 30 km vrstvičky, která zahrnuje trochu té litosféry, trochu té atmosféry a trochu té hydrosféry, tak to ještě pořád dost jednoduché v porovnání s tím, jakmile přijdete k živým buňkám a začnete teda zkoumat, co se dá s těmi živými buňkami stane. Četl jsem velice krásný slogan, který říká, že za přísně definovaných fyzikálních a chemických podmínek se živý organismus chová, jak ho právě napadne. Takže v téhle situaci jsme po tolika stoletích nebo tisíciletích jako vědeckého výzkumu, ale tím nechci tu vědu nějak zhazovat, jako je jasné, že se bez ní neobejdeme, ale musíme si uvědomovat, jak to je. A teď teda mě přichází velice pěkné se vrátit k tomu, co teda provedli ti dialektičtí materialisté. To vy už nemůžete asi pamatovat, ale my jsme se učili tu dialektický materialismus, jsme se učili na té fakultě, já jsem studoval fyziku v Brně, tak jsme se ji učili podle knihy, která byla napsaná podle poznámek Bedřicha Engelse, to byl ten spolupracovník Marxův, a ten se právě věnoval tomu důkazu, že v přírodní věda nachází podporu pro ten takzvaný dialektický materialismus, tak jsme se podle toho učili. A teď si představte tu bizarní situaci, že chodíte stále do stejné posluchárny, tam vás učí odborníci matematiku, tam se dozvídáte o Gödelovu teoremu, který, jak říkám, brněcký rodák Gödel publikoval v roce 1931, pak se dozvídáte o teorii relativity, kterou Albert Einstein publikoval v roce 1916, pak tu kvantovku jsme se taky učili přirozeně, a tak to bylo, řekněme, rok 1925-1927. Tak tohle všechno jsme se učili, samozřejmě ještě i novější věci, a teď tam přišel ten marxistický lektor, měl tam tu učebnici toho Bedřicha Engelse a teď tam byly argumenty, které z té vědy poloviny 19. století se snažili dokázat, že existuje materialismus, dokonce dialektický, který tam samozřejmě nemá žádný náboženský rozměr, hmota je věčná, že jo, ten duch je teda jako vždycky podvozen z té hmoty, jestli vůbec nějaký duch je. Že to oni právě, že to teda snad se jednou teda dá spočítat, ten duch. No a ty tohle nám vykládali a my na to koukali jako neuvěřitelně, protože to byla klasická fyzika, co teda ten někdo zná, co byl 1850, nemohl znát nic jiného. Tehdy jako ještě nebyl ani Mendel, ještě nebyl ani teda samozřejmě Planck, nikdo z těch lidí vůbec ani ještě neškrtli. Takže on prostě měl klasickou fyziku, ta klasická fyzika vycházela z toho Laplace, jak jsem už tady říkal, ten Laplace byl zkušený. Velmi dobrý matematik a fyzik. No tak oni to podle toho učili a ty nám ještě říkali, že ten dialektický materialismus je ten předvoj a my jako přírodovědci jenom budeme naplňovat teda ty teze toho dialektického materialismu. A oni byli opravdu s tím materialismem 100 let za opicemi, doslova. Já jsem tam byl v roce 1955, on to napsal 1850. A my jsme se podle toho fakt učili. No to byla taková psina, že jako lepší způsob jako odradit lidi od dialektického materialismu snad ani nebylo možné a také se to stalo, protože my jsme chodili do prvního ročníku, měli jsme dialektický materialismus na celé přírodovědecké fakultě v těch kroužcích, od matematiků přes fyziky, přes chemiky, přes biologii a pak tam ještě prvně byli geografové a geologové. Tak dobrý. Na druhém ročníku znovu, že mám další pokračování Engelsena. A teďka přišel třetí ročník a my jsme byli udivení, protože matematici a fyzici, když jsme měli společný kroužek, tak jsme měli zase dialektický materialismus a ti ostatní už ne. Jako chemici už to neměli, prostě už to neměli. Tak jsme šli za tím naším lektorem a ptali jsme se, jako proč my máme trpět ještě další roky, dokonce to bylo ještě ten ročník, když tady ti ostatní už to nemají a on nám řekl krásnou větu, že je vědecky prokázáno, že matematici a fyzici více než jiní přírodovědci věří v Boha, takže musíme dostat ten
nebolí to dost, takže takže v podstatě ten Maxák, a ještě tato je podobně Maxismus, Leninismus, degradoval na pavědu. To byla absolutní pavěda, to prostě bylo tak v rozporu se vším, a teda i s tou přijetí vědou, protože jakmile něco zakonzervujete ve vědě, tak jste ztracení, že jo? Prostě říká se, že poločas rozpadu vědeckých poznatků je asi 7 let. Kdybyste se naučili celou přírodní vědu, což je dneska nemožné, ale teoreticky si můžeme udělat myšlenkový pokus, a pak jste někam zavřeli a 7 roků nebudete nic nového studovat, tak polovina z toho, co jste se dozvěděli, tak už neplatí. A ta věda je takhle proměnlivá. A to je velice důležité si uvědomit, že je naprosto chybou a nesmyslem se pokusit buď vyvrátit nebo zase naopak prokázat existenci Boží pomocí argumentu z vědy, protože to, co my dneska říkáme ve vědě, tak za 100 roku se tomu budou všichni smát stejně, jako my se můžeme smát tomu, co se znalo v té vědě v 19. století, to prostě nejde. My jsme měli první ovšem jednu velkou výhodu, tam byl takový klub vysokoškoláků, jako máte tady vy, a ten už po válce, v roce 1946, už pořádal sérii přednášek, které byly potom publikovány jako knížka, dokonce se to dá najít dneska v knihovnách, a tam přednášeli Dominik Pecka, což byl kněz, Artur Pavelka, což byl přírodovědec, a Bohdan Chudoba, což byl katolický publicista, na tohle téma křesťanský realismus a dialektický materialismus. A to bylo velice dobré, že jsme tady tuhle možnost měli. Já jsem ještě to štěstí, že Pecka mě učil náboženství na gymnáziu. My jsme měli náboženství na gymnáziu v roce 1951, 2, pořád. Nechápu to, ale bylo to tak. No a ten Pecka byl naprosto úžasný kantor, takže my jsme tam dokonce na ty jeho hodiny náboženství chodili dnes na bozi, protože to velice zajímavé, prostě on byl úžasný. No, takže tyhle lidé nám umožnili, abychom to viděli zblízka, protože oni se všichni naučili Leninovy spisy, přečetli si v ruském originále a pak to teda pěkně rozcukovali. Ten Lenin byl taky neuvěřitelný. V Praze působil na Karlově univerzitě německý univerzitní profesor Mach. A to je jedna z nejvýznamnějších postav klasické fyziky konce 19. a 20. století. Taky se narodil poblíž Brna v Chrlicích, ale studoval, teda pracoval tady hlavně na Karlově univerzitě. Byl to opravdu geniální fyzik a dokonce člověk, který svými myšlenkami velice podnítil Alberta Einsteina při budování teorie relativity. A ten teda byl i filozof, napsal filozofické spisy a ten Lenin to rozstupoval v knížce, která se jmenuje Materialismus a empirokriticismus. Empirokriticismus to byl ten směr, který zavedl Bach. A nám to připadalo jako naprostá drzost, jak člověk, který tak ten Lenin přece o fyzice nemohl nic vědět, nikdy to vyštudoval, a on se do toho Macha pustil a my jsme se to měli učit a teď zase bylo vidět, jak ten Lenin je úplně nemožný, že prostě, že nerozumí ničemu. Takže oni opravdu ty marxisti měli s náma těžké pořízení, protože to by nás museli odnaučit fyziku, abychom jim tak takhle se dostalo. Střih skončila teda jako epocha, ve které jsme měli v ústavě napsáno, že veškerá výchova u nás se děje v duchu vědeckého světového názoru. To bylo v ústavě. Řekl bych, že by bylo dobré, kdyby to tam znovu bylo, protože jako vědecký světový názor je to, co tady pomínám o té vědě, že má kritickou vědeckou metodu a že vychází z té scholastiky a tak dále. Ale ten druhý článek, ten to teda korunoval, pak tam bylo napsáno, že tímto vědeckým světovým názorem je marxismus leninismus. No, takže to prostě byl protimluv, protože jak říkám, to je pavěda jako hrom. No, střih je konec komunismu, přichází k nám svoboda projevů, my jsme se všichni radovali, že konečně to máme za sebou a že se to snad doufejme nevrátí. A najednou se ukázalo, že na tom západě to není o moc lepší, protože tam vznikl směr, a to bylo kolem roku 1980, kterému se říká postmodernismus. Jeho americkým představitelem byl Feyerabend, ten už umřel, a ve Francii je to Biotard, ten ještě myslím stále naživu. A ti v podstatě přišli s takovou tezí, že fakticky všechno je relativní, takže teda je to poznání filozofické a že pravda je prostě to, na čem se lidé dohodnou. Takže když se dohodnu, že mě spadne kámen na nohu, vlivem gravitace, takže mě to nebude bolet, tak jsme se na tom dohodli a je to pravda. Takže tímto způsobem to absolutně rozstýlili to poznání do takových nesmyslných tezí, že jako vlastně nic není pravda a že si můžeme tu pravdu nějakým způsobem teda jako navzájem definovat a dohodnout. A tohle teda ku podivu vzali velice silně v úvahu novináři,
Sám jsem to zažil, protože jsem byl po dobu 5 let, jsem byl předsedou Rady České televize a tím pádem jsem najednou s hrůzou zjišťoval, tedy už té svobodné televize, že najednou v té televizi z toho důvodu, že právě tady jako platí tady ten postmodernismus, na který ti novináři velice naskočili. Takže když tam šel obrazně řečeno na obrazovku astronom, tak tam musel jeho protivník být astrolog. A teprve pak to bylo vyvážené. A podobně teda to bylo při jiných příležitostech, takže najednou se, že když tam byl prostě lékař, tak jako proti němu musí být léčitel. A takhle to šlo pořád dál. Já jsem říkal, podívejte se, uvědomte si, že když třeba je sport, tak přece v té televizi budete dávat mezistátní utkání nebo první ligu nebo tak, a nebudete kvůli vyvážení tam dávat, když kluci na sídlišti tam někde si položí takhle kabáty a mezi tím čutají fotbal a ještě druhý, jestli to bude hlavo. Teoreticky byste to také měli dávat kvůli vyvážení, ale to dát nebude, tak proč to děláte teda v těch věcech, které jsou pochopitelně důležitější než ten spor. Je to tak a myslím si, že můžete sami na jednoho příkladu, že to tak pořád funguje. Takže my jsme pořád ve jakýsi dvojitém klíči, že na jedné straně jsme rádi, že teda máme svobodu projevu, a na druhé straně člověk by někdy teda ty jednotlivé představitele tady těchto pitomostí zabil. My to teda v podstatě děláme aspoň obrazně, možná, že víte, že máme klub skeptiků Sisyfos, že udělujeme každý rok klubné palvany, takže kdybyste se chtěli podívat na naše webovou stránku, tak se podívejte schválně, za co to dáváme. A to je prostě tím, že je svoboda projevu a že nemáte možnost jinou, než si z toho dělat legraci, protože žádný právní postih není možný v rámci toho, že je postmodernismus. Americký politik, ten Quayle, když si řekl, že to nejhorší, co se může stát s vaším rozumem, je, že o něj přijdete, tak vám přeji, abyste o něj nepřišli. Teďka už několik takových drobných poznámek. Je zajímavé, že jak se to projevilo, když začala kosmonautika. Tak jistě víte, že první astronaut světa, vlastně kosmonaut, byl Yuri Gagarin, v roce 1961 obletěl svět a potom jezdil po světě, všude byl, aby propagoval teda velké úspěchy sovětské kosmonautiky, což nepochybně to bylo. A tak se také lidé ptali na tohle, že jestli během toho letu ve vesmíru neviděl Boha, on říkal, že ne. Což je teda v podstatě i správná odpověď, jo, protože jako když se jen tak díváte z té kabiny, tak proč byste měl zrovna vidět Boha, když je to jenom 50 km nad zemí. To prostě není zase takový velký úspěch z tohoto hlediska. Ale v každém případě bylo zajímavé, že na tuto jeho rutinní odpověď jednou zareagovala jedna švédská holčička, on byl také ve Švédsku, a napsal mu, pane Gagarine, vy jste říkal, že jste toho Boha neviděl, já mám taky na vás jednu otázku, jste čistého srdce? Dobrá holčička. No a pak teda přišli američtí astronauti a ti teda letěli k měsíci a když to byla výprava Apollo 8, která ještě nepřistávala na měsíci, jenom obletěla, to byl ten první pokus, tak jejím kapitánem byl Frank Borman toho Apollo 8 a tam s ním byli teda jeho dva kolegové, takže oni byli pořád pospolu, jenom v té kabině, která obletěla měsíc a vraceli se na Zemi a zhodou okolností to bylo na Vánoce. A tak oni měli možnost si vzít nějaké osobní věci, tak si vzali výňatek z Evangelia svatého Matouše, který pojednává o Kristově narození. A když byli u toho měsíce, tak to rádio celé recitovali, všichni tři to recitovali pro miliony posluchačů zde na Zemi. Nikdo jim to nenařídil, to byla jejich spontánní aktivita. Takže to je docela zajímavé, že takový, řekl bych, technicky zaměření lidé, protože nepochybně jsou to lidé, kteří mají mnoho předností v té technické oblasti, takže si dokázali najít na to čas a že je to napadlo. Pak jsem zažil v Praze na návštěvě byl James Irwin, který byl velitelem Apollo 15. To už bylo Apollo, které přistálo na měsíci. A ten, když se vrátil na Zemi, tak vystoupil ze služeb NASA a dal se k baptistům a jezdil jako baptistický kazatel po světě a přijel tady také do České republiky, už v roce 1921. A měl tady celou řadu přednášek po celé republice a hovořil o tom, jak ho ta zkušenost z toho z té návštěvy měsíce a ten pohled na Zemi, jako přiměla k tomu se zamyslet nad náboženským smyslem vesmíru a proto teda se dal na tuto dráhu. Takže už potom sice vykládal o tom, co dělal na tom měsíci, nebo jaký tam na něj udělal dojem, ale hlavně teda šířil náboženskou víru, protože mu to připadalo důležitější než jenom ten samotný technický výkon. A pak jsme poznali velice dobře z mnoha návštěv, potom co tady byl ještě jednou v době totáče, kapitána poslední výpravy na
měsíc, Apollo 17, Južina Sednana, což je v podstatě ztratil háčky a čárky, jmenoval se Černian, ten jeho dědeček, byl ze Slovenska, a naopak jeho babička byla zase z jižních Čech. Ty rodiny se obě vystěhovaly do Spojených států a tam jejich děti se vzali a ty děti zase měly děti, takže oni jsou teda druhá generace. Takže Jiří Sednan prostě věděl, že má československé předky, takže on se sebermoci snažil dostat i za komunismu. Povedlo se mu to, bylo to pikantní, to je dlouhá historie. Ale v každém případě potom po převratu se jezdí poměrně často. A ten byl zajímavý tím, že na tiskových konferencích, pochopitelně to byla celebrita, tak všude jako měl velký úspěch. A skoro vždycky sám od sebe říkal, víte, to nejsilnější, co pro mě bylo, když jsem se rozhlížel na tom měsíci po tom vesmíru, tak jsem si uvědomil, jaký je Bůh skvělý inženýr. Jak je to prostě opravdu, jak už jsme to tady viděli trošičku, že jak prostě je to tak vymýšlené s těmi rezonancemi a takové, že to tam opravdu asi náhoda není. Takže když to zhrnu, tak prostě to vypadá tak, že věda je sice velice mocná a čím dál tím mocnější vstupuje do našich životů, dělá je třeba lepší, snažší, ale také někdy komplikovanější, ale rozhodně nemůže odpovídat na všechny otázky, které člověka napadají. Ona je dobrá prostě na to, jak to už tady říkal ten kardinál Parolius, jak se funguje, na to je dobrá věda. Tam teda má velké pokroky a ty mají praktické důsledky. Ale kupodivu je velice slabá, jak bude zase odpovídat na otázky, které můžeme nazvat dětskými otázkami. Pokud máte děti nebo jste zažili nějaké děti ve svém okolí, tak když ten capart nebo ta capartka začne brát rozum, tak se začne ptát dospělých a nemá ještě ani velkou slovní zásobu, ale prostě zkouší to. A většinou se neptá jak, ale ptá se proč. A teď nám dostává velice zajímavý myšlenkový nebo nějaký reálný experiment. Tak to dítě se vás něco zeptá, proč svítí slunko. No tak teďka přemýšlíte, co mu říct, no tak řekněme, já bych řekl, že protože je teplé. Přestávka, proč je slunce teplé? Protože vnitru je ještě teplejší. Proč je vnitru ještě teplejší? No, protože tam probíhá termonukleární reakce. A už jste za chvíličku v háji, protože samozřejmě, proč tam probíhá termonukleární reakce? Prostě to dítě vás dostane do úzkých a dostane každého, jenom je otázka, kolik kol můžete vzdorovat. A jak dalece si něco pamatujete ze školy. Takže to je vlastně svým způsobem úžasné, že ty malé děti to mají v sobě zakódováno. Každé dítě to umí. Já neznám žádné dítě, které by tohle nedokázalo. A vy nakonec musíte říct, hele, když si hrát, tomu ještě nerozumíš, až bude velký. Ale já bych mu to nevysvětlil ani až bude velký. Tak takhle na tom jsme. Takže dnešní poznání má několik zhodných rysů, to jsme tady viděli. A to zejména se to nejvíc projevilo na té matematice, Gödel-ov teorem, věda o neurčitosti. Nemůžete úplně formalizovat vědecké poznání. Tak to je jeden základní problém. A teď se to projevuje v matematice, protože, jak jsem říkal, musí se vymyslet axiomy, které nelze dokázat. A teprve, když je vymyslíte a šikovně, tak můžete udělat z toho formální matematiku, to znamená věda důkaz a už to potom běží. A tím získáváte ovšem neúplné poznání, protože narazíte na ty problémy s těmi výroky, které nemůžete rozhodnout. Ve přírodní věda je to také tak, protože na začátku každé přírodní vědy jsou určité principy. A ty principy zase nemůžete dokázat. Vy nemůžete dokázat, že ty fyzikální zákony, které tady objevujeme na Zemi, že platí v celém vesmíru. Protože vždycky ve vesmíru jsou oblasti, na které se nemůžeme podívat. Vesmír je v skutečnosti daleko větší, než ten, který budeme moci kdykoliv pozorovat. Co my víme, co se děje tam. Takže jsme také v neúplném poznání, ať budeme dělat, co dělat, vždycky tak budeme. A teď teda teologie. Teologie má špatnou pověst, protože na začátku teologie jsou dogmata. Když o někom řeknete, že to je dogmatický člověk, no tak to je nadávka jako hrom. Že? Ale ta dogmata mají přece stejnou roli jako ty axiomy nebo jako ty principy. Musíte mít nějaká dogmata, abyste mohli začít dělat náboženství teologii. No a samozřejmě, že ta teologie už potom, jak to je ten princip tomismu, musí odpovídat zásadám normálního logického myšlení. A tím získáte to neúplné poznání o teologii, že ta teologie taky není hotová, proto se přednáší na univerzitách. Tak proto je to vlastně zhodné, ty principy jsou zhodné a nikdo se nemůže vyvyšovat na někoho jiného. Teď to, co je důležité, je, že existuje rozpor. A ten rozpor není mezi vědou a vírou, ten rozpor je mezi vědou a pavědou.
protože na jedné straně věda je zajímavá tím, že jak pokračuje, tak přibývá našich znalostí, ale současně s těmi znalostmi stoupá počet otázek, na které neumíme odpovědět. Protože když jednu otázku vyřešíte, tak vás většinou napadnou nejméně dvě nebo tři, které jsou nové a které teda věda neumí zodpovědět. Naproti tomu ta věda ta nepoužívá to formální logické myšlení, ani kritické, skeptické, a tímto poznání absolutně degeneruje, a tudíž je to neslučitelný protějšek jak vědy, tak také teologie. A to, co je proti víře, to není věda, ale to je pověra. A možná, že to víte, že u nás proběhly dva průzkumy, ten jeden je znám, že Česko se považuje za nejvíce ateistický národ minimálně v Evropě, nebo na světě. Ale na druhé straně existuje druhý průzkum, který tak moc znám není, že Češi jsou nejvíce pověrčivý národ v Evropě. Takže přesně tam, kde teda si mysleli Češi, že teda, že vyhrají, tak tam teda tvrdě prohrávají, a to potom teda vidíme na tom, co se děje, když teda dostávají ty bludné balvany si sypa právě za pověry. Ještě pár výroků myslitelů. Wilhelm Leibniz, významný filozof, ale také pochopitelně matematik a fyzik, ten položil základní otázku, která je zatím nezodpovězená, to je ta dětská otázka a myslím si, že nebude zodpovězená nikdy. Proč existuje spíše něco než nic? Blaise Pascal, který byl vlastně téměř jeho současníkem, také známý fyzik, ale také filozof, tak ten má krásné přirovnání, které se mi velice líbí. On říká, podívejte se, tak tím, že lidé teda přemýšlejí, tak získávají určité poznání, které můžeme přirovnat v malém ostrůvku ve starověku, nekonečně možná neznáma, které je kolem. A to, ten ostrůvek, to už je teda to pevné, co teda jako známe, a pak to, co je nepevné, to je pobřežní čára toho ostrova, tam jsou otázky, které už umíme položit, a na které neznáme odpověď. Dobře, tam teda vlastně začíná vědecká práce. Ta vědecká práce je úspěšná, ve středověku ten ostrov poznání se podstatně zvětšil, ale co se stalo? Prodloužila se ta pobřežní čára. A dneska jako ten ostrov je obrovský, to už je kontinent. Že? No ale co je na tom nejhorší, že ta čára se prodloužila? Takže opravdu je to tak, že my se vlastně vzdalujeme od toho, abychom teda věděli nějak jako definitivně všechno. Já říkám, představte si tu hru, že bychom všechno věděli, jak bychom se nudili. A tady Šáben, toho znáte, že tak to je člověk, který by si to docela pěkně vystihl, že smyslem vědeckého poznání je to směřování. My prostě potřebujeme jít někam k hlubšímu poznání, to se nám daří, a to je ten bod, který nazývá omega, to je jakýsi úběžník, a je to asi stejné, jako když se postavíte na nějakou opuštěnou železniční trať, postavíte se na ty pražce mezi ty kolejnice, no tak vidíte, že ty kolejnice se vám dál se zbíhají, takže se půjdete podívat, co se tam děje, jak se to zbíhá, no a jak půjdete po těch kolejnicích, tak ten úběžník bude před vámi ustupovat. Já prostě, jsou to dvě rovnoběžky, ta věda, ta víra, oni se setkávají v bodě omega, ale ten je teda prostě to nekonečno pořád, takže to je teda ten smysl, že to směřování je důležité, nikoliv teda nějaké definitivní poznání. Ještě několik výroků od Pasteura, protože jsem hodně studoval, věřím jako bretonský sedlák, kdybych studoval ještě víc, věřil bych jako bretonská selka. Chesterton, od doby, kdy lidé přestali věřit v Boha, jsou ochotní uvěřit jakoukoliv bytomost. Myslím, že to dokazuje ten náš svět. A zajímavý je, Einstein ten říká, věda bez náboženství je chromá, náboženství bez vědy je slepé. A úplně poslední, to už je anekdota. Biolog je v 22. století a mluví se, pán Bohu, už tě Bože nepotřebujeme, protože už také umíme udělat člověka z prachu země, jako to si dokázal. Bůh mu říká, vážně, tak mi to ukaž. Biolog se zhýbne a nabírá prach ze země. A Bůh říká, moment, asi si mě správně nepochopil, musíš si přece vzít svůj prach ze své země. A takhle je trochu doporučené literatury. U nás vychází časopis Přírodní české křesťanské akademie Univerzum, takže tam ta účka, to jsou z toho časopisu, tak to se dá najít, buď se teda samozřejmě v té knihovně křesťanské akademie, nebo teda v normálních knihovnách, vychází to už vlastně dlouho, vychází to od převratu, a tam bývají články o vědě a výřezny různějších pozic. Mně se potom podařilo z některými přednášek sestavit dvě knížky, jedna se jmenuje o vědě a víře, ta vyšla v Karmelitánu, a druhá svět vědě a víry, ten vyšel na nakladatelství Aldebaran, což je astronomické nakladatelství.
nakreslí internetové vojenské meziříčí. Teď nevím, jestli ještě tam mám ještě jednu stránku. Ne, to už je pane Stragá, to právě třeba. Takže děkuji vám za pozornost. Otevřel prostor pro diskuzi, jste ještě schopen, ochoten, dobře, takže se asi ptejte, dámy a pánové. Tady, pane Dalek, prosím. Ani ne dotaz, jenom takovou malou kacnickou poznámku na okraj. V té příhodě Lahlasově, tady jsem rozhovor s Napoleonem, jak prohlásil, že to, že tyto hypotézy nepotřeboval, tak mi připadá, že ještě taková jako trošku poťouchlost, že Laplaceův operátor trošku připomíná Boží oko. Další dotaz. Jaké je váš názor na homopatii? Je to naprosto neuvěřitelné, my jsme už mnoho homeopatů ocenili mluvými dopady, takže jsme dělali nedávno pokus, který se jmenoval 10 na 32. Protože když si vezmete, že oni tvrdí, že ty účinné látky musí být hodně zředěné, tak tam je to zředění větší, než kolik je Avogadrovo číslo, že to je 10 na 24. Čili tam nemůže být ani jedna molekula té účinné látky, a prostě protože ta účinnost evidentně závisí na molekulách, kdykoliv na samotných atomech, tak si myslím, že je to bláznivé. Kromě toho si myslím, že vlastně, kdyby to byla pravda, tak nemohou existovat různé homeopatické léky, ale pouze jeden. A to je destilovaná voda. A to není taky pravda, protože jsem zrovna teďka četl, že byl ve Spojených státech, teďka byl docela průšvih, protože někdo si dal tu práci, že si koupil homeopatický lék a podrobil ho chemické analýze a zjistil, že to byla antibiotika. Takže prý ta firma říkala, že to byl omyl a celou tu šarži stáhli. Takže to je, že? Takže oni lžou po všech stránkách, ale lžou velice draze. Když se podíváte na ty léky, kolik stojí peněz, tak to jsou velké peníze. A dokonce, zejména tady v Evropské unii, a to je zase ten postmodernismus, je velice silný tlak v Evropské unii, v tom parlamentu, v Evropském Bruselu, tam byla silná homeopatická lobby, protože právě v Belgii je teda homeopatie velice rozšířená, myslím, že také ve Francii. Takže oni se pokoušejí prosadit, aby to platili pojišťovny. Zatím si to musí teda ti pacienti, kteří na to teda slyší nebo chtějí to, tak si to musí platit sami, takže když si ty svoje 100 koruny nebo 1000 koruny vyhazují oknem, tak to je jejich problém. Ale kdyby to byly pojišťovny, tak by mě to teda hodně mrzelo, protože přece nevidí příspěvek na takovou pitomost. Já vůbec nechápu, jak je to možné. Jsou krajiny, kde teda ta homeopatie nemá nějaký ohlas, ale teda u nás bohužel jo, a teď jsme zrovna dávali první pomalené paní doktorce, lékařce, která má akademický titul a která teda prostě klidně homeopatii propaguje. A dělá to celá řada lékařů, protože na tom vydělávají peníze, že je to prostě úplně sprostý biznis. Hrůza je to, je to prostě hrůza, ale nechápu to, jak je to možné, když už přece v 19. století bylo jasné, že jsou molekuly a že ty molekuly a že jsou Avogadrova čísla, že jsou teda taková ředění, která jako z toho ty molekuly vyloučí. Jo. Když si pustíte vodu z vodovodu, tak to je určitě homeopatický dostup. Ještě říkáte mi teorii paměť vody. No, tak to je stejná pitomost, protože ta situace v té vodě je tak nestabilní, teda v tekuté vodě, že cokoliv jako se tam vyskytne nějaká koncentrace nebo nějaká anomálie, tak trvá maximálně zlomek nanosekundy. A potom už je pryč. Jako. Takže že by si voda něco pamatovala, jako když si vezmete, že ta lahvička, která je tady homeopatický lék, takže nejprve je teda v té výrobně, že? Tak oni tam s tím dokonce třesou. Tak to je jako, že oni tomu říkají potencování, prostě třesou s tou lahvičkou. Ale teďka ona někam jede, že jo, nějakým kamionem na místo určení, tam se přece taky třese, jo. A takhle to jde dál a trvá to, než se to dostane k vám, tak to trvá možná týden nebo možná měsíc, ale prostě říkám, to zapamtujeme, že vody trvá nanosekundu, délně. Já jsem se chtěl zeptat, jaký je váš názor na farmacii?
Na farmacii. Farmacii. Mně připadá, že to je strašný svinstvo. A že vlastně tím člověk je hrozně zalucovaný, že se jejich pokusy na lidech v Indii a tak dále. A o tom se vlastně v evropském světě moc nemluví. A vůbec se ten farmaceutický průmysl neorientuje na ten chudý svět Afriky, ale pouze na bohatý západ. Takže mně to přijde jako veliký zlo. To je pochopitelně problém, kdo to zaplatí. Že? A business samozřejmě to prostě. To je protože to jsou třeba některé, že jo, toto je jeden problém, druhý problém jsou vzácné nemoci. Jsou nemoci, které má na světě třeba několik set lidí a do toho žádný farmaceutický gigant nepůjde, protože z toho nic nemá, že? A přitom teda teoreticky možná, že by se dalo najít nějaké léčivo, které by pomohlo těm lidem, ale je to teda pustý biznis, to je pravda. Samozřejmě na druhé straně je takové to tvrzení, že jako, že by člověk neměl brát léky, jo? Tak to je, nebo že by se neměl očkovat, jo? Tak to mi připadá, že to je také na hlavu. Takže tam ten postmodernismus, myslím, řádí teda velice silně na obě strany. Ale v každém případě je jasný, že farmaceutické firmy jsou šíleně bohaté, že? A chovají se tržně. No. Já si osobně myslím, že my máme jeden problém, že nevěříme tomu, co objevil Darwin, že existuje v přírodě přírodní výběr. A to je prostě nemilosrdné. Tam přežije ten, kdo je lépe přizpůsoben prostředí. A ty farmaceutické firmy jsou velice lépe přizpůsobené prostředí. Takže oni se chovají jako nedávně dva přírodního výběru. No, prosím. Já bych se chtěl zeptat na kreacionismus. Myslím, že právě taky pan Káber, který propaduje ten taky, když jsem dostal. No, to je, myslím, medvědí služba. Protože my máme právě tu zkušenost, kterou jsem tady popisoval dost podrobně s tím, jak se teda blamovali marxisté s tím, že se přivázali k fyzice, chemii a biologii poloviny 19. století a tím krmili lidi ještě teda v polovině 20. století a dokonce mám takový dojem, že jsem viděl nějaké komunistické výroky, teď z nedávné doby, že oni pořád to Petru se uznávají. Pořád si myslím, že to je ta správná Bible. Takže to je, ale ten kreacionismus je zase opačný extrém, protože se snaží vybudovat přírodní vědu tak, aby teda se s ní dokázala boží existence, což je právě velké nebezpečí s tím, že, jak už jsem tady říkal, to dnešní poznání je sice lepší, než bylo v polovině 19. století, co se týká těch příčin a hloubky toho poznání, ale zase bude překonáno a kdo ví, co teda za 100 roků by ti kreacionisti museli uvažovat, že to, co dneska říkají na podporu svým myšlením, které jsou úplně protivědecké, protože oni nejsou podložené žádnou vědou, to je jenom čisté zbožné přání, tak to je k ničemu. Že? A tím samozřejmě dávají munici těm ateistům, protože to dělají zejména Američané. V Americe tam je to opravdu dosti hrůzné, bych řekl, tam jsou celé velké státy, unie, které mají školní rady, které jsou obsazeny těmi kreacionisty, až to jsou normální občané, kteří mají děti ve škole a ti rozhodují o tom, co se bude v těch osnovách učit. A tam skutečně se třeba musí paralelně učit s tím, že země kole je stará 6000 roků a že jsou souběžně z dinosaury, tady chodili už lidi, že a takové povídačky. Je to strašné a samozřejmě na to teda ti ateisti potom právě budou poukazovat, že se tam učí nesmysl. Je to škoda a je to nepochopení, je to velká chyba a potom to dělá z těch křesťanů, to dělá jakési zabedené hlupáky. A to nám právě říkal pan profesor Pecka, říkal, že křesťan nesmí být zabedený. Ten má být naopak, jako jsme ještě, řekl bych, velice otevřený novým myšlenkám, teda vědeckým, ale rozhodně ne takovýmhle směšnostem, protože jako obrátit to, že ta vědecká metoda je jasná, tam musíte jako získávat empirická fakta a zobecnit, udělat z toho teorii, ta teorie se zase objeví v tom, že se dá nová empirická fakta a takhle se to teda střídá, to je takový ping-pong, tak takhle to jde a to má jako jasně teda výhodu, protože tam to poznání pokračuje docela rychle. Ale jakmile toto opustíte a začnete si myslet, že si přizpůsobíte tu vědu nějakému svému předsudku, tak to je špatně na obě strany a to teda ty kreacionisty bohužel dělají. A říkáme to medvědí služba náboženství, je to škoda. U nás se to tak moc nerozvinulo. Tady třeba v Praze se pokoušeli američtí kreacionisti s tím začít nějakými kurzy a takhle, ale nikdo na to nechodil, takže to nechali. Ale teď jsme udělovali průdný balvan právě za kreacionismus.
českému univerzitnímu profesorovi Meissnerovi, který jistě byl docela dobrý biolog, a teď se jako pustil do Darwina a napsal knižku, která je směšná, protivědecká, a teda myslím, že si docela kazí svoje renomé tady tímhle způsobem. On přitom vystupoval velice suverénně, přišel si do ten balvan, ale nevzal si ho, jenom prostě využil toho, že když si přijdete pro balvan, tak máte právo na pětiminutový děkovný projev. Tak jako prostě jsem si říkal, kde takový člověk, jestli pak si ještě pamatuje, že když končil vysokou školu, že musel skládat univerzitní slib. A ten porušuje, prostě to je jasné, že porušuje. Jako, to se všem netrestá, aspoň teda ne nějak oficiálně. Takže kreacionismus, výhus. Tak teďka nevím, tady se na vás. Dobrý večer, já bych měla otázku pro vás, jako nás to fyzika. Jo. A sice litium, to je primordiální prvek, jak se vzal? Tak litium se naštěstí dá vytvořit i teda v tom velkém třesku a pak se už teda jenom ničí, takže je v malé příměsi, jako je tam, jako jo, to litium tam je a dokonce i ten poměr, který je, odpovídá tomu, co teda ty studenti Kamovovi spočítali. Je to litium, beryllium a bor, jo, ty jsou teda jako vytvořené ještě ve velkém třesku, ale jsou zanedbatelné vůči tomu vodíku. Ten problém začíná pak s tím uhlíkem. Prostě jsem chtěl zeptat, jak je váš názor na akupunkturu, na existenci čaker a meridiánů? No tak o tom o čakrách jsem slyšel a o meridiánech taky. Lékaři, kteří jsou v našem klubu, říkají, že jsou to nesmysly. Pokud je o akupunkturu, tak to se u mě ve špitáli, jsem po nějaké operaci, tak se o mě pokoušeli lékaři, že mi ordinovali akupunkturu. Nepomohlo to vůbec, ale tak jako jsem jim udělal rodu, že jsem se to nechal teda chvíli píchat, no, tak to prostě je to vděčeno. No, prosím. Tady já mám si obou otázku, ale když jsem něco rozpomínal, to znamená, že vlastně, že může být nekonečný, že je konečný, protože mi přijde, že když nějaká věc se rozpomíná, tak vlastně musí měnit svou velikost, či vlastně musí se jako vzrejšovat. No, my musíme si uvědomit, že právě ten problém je, že v tom velkém vesmíru nemůžete používat pojmy, na které jste zvyklí z běžného života. To je vlastně ten hlavní problém. Možná, že bych měl poznamenat, že třeba já si představuji, že na té budově, ve které se nachází teorie relativity a kvantová fyzika, takže tam nad vchodem by mělo být napsáno: zdejte se názorných představ všichni, kdo sem vcházíte. Protože ty názorné představy jsou odvozeny z naší běžné zkušenosti a ta běžná zkušenost se tady opravdu nedá použít, právě protože je to tak daleko od našeho běžného života. Takže to, co vám teď řeknu, možná bude trochu šokující. Pokud jde o vesmír, tak je dokonce velký třesk, většinou si lidé představují, že to byla nějaká malá kulička nebo bod, a ten teda nějak vybuchl a teď se rozpíná se do prostoru a bude se rozpínat teda třeba trvalé nebo možná ne, ale to už je jedno. Ve skutečnosti je to ještě horší. Nejprve nebylo nic, jak to říká ten Leibniz, a teďka je teda něco. A to něco vzniklo v okamžiku velkého třesku a je velmi pravděpodobné, že ten vesmír vznikl v nekonečném prostoru a byl nekonečný už v té chvíli, čili žádný bod. Ale prostě všude, kde teda jako se podíváte, tak to byl hustý, horký vesmír a ten se ještě dále rozpíná, už byl nekonečný, ale se ještě rozpíná. To vypadá hrozně divně. A to je právě dáno tím, že teda ty geometrie, které tam jsou pro nás jako nepřístupné, nebo teda našemu takovému smyslovému poznání nepřístupné a musí se to řešit pomocí matematiky. Jediné, co mě tak napadá jako takové přirovnání, které mi připadá, že aspoň trošku vystihuje ten problém, je, my jsme zvyklí, třeba když se díváme na normální televizní monitor, jako mám třeba tady, tak ten je dvojrozměrný a já se tam klidně můžu pustit DVDčku a budu se tam dívat třeba na film. Že já tam, ten film je trojrozměrný, odehrává se trojrozměrný děj, ale já si to v tady dvourozměrných perspektivách dokážu představit a nedělá mi to velké potíže. Samozřejmě bych byl radši, kdyby to mě to rozměrnal, obejdu si.
A teď já vás poprosím, abyste se ještě více obešli, totiž že vám udělám jednorozměrný vesmír, který to na to docela dobře ukáže. Ten jednorozměrný vesmír má jenom jeden rozměr, délku, čili je to jakási niť, která je natažená v tomto případě toho mého modelu od minus nekonečna tamhle, tamhle do plus nekonečna, tady jsme teda v té místnosti, a tady v té místnosti si na tu nekonečně pružnou a nekonečně tenkou nit, prostě ona má jenom jeden rozměr a je akorát volně natažená, ona není pokrčená, ale není ještě napnutá, je prostě pružná, takže se může napínat, ale není. A teď se na to pověsím nějaké kancelářské svorky, takhle si je tady takhle nastrkám, různých dálství od sebe. Teď mám dva pomocníky, jednoho démona mám tam minus nekonečnu, druhého plus nekonečnu, teďka klesknu a oni se to rozvědí hned, což už samo o sobě znám absolutní, ne? Ale dozvědí se to a začnu za to nic tahat v tom svém směru. To znamená, já tady uvidím, jak se mě ty svorky od sebe navzájem staví. Když se připoutám k jedné svorce, budu vidět, že ty svorky tady mě utíkají doleva, tyhle mě utíkají doprava. Když se najednou zase přeskočím na tuhle svorku, tak oni mě všechny mě utíkají doleva, tady na tu svorku všechny mě utíkají doprava. Čili všude uvidím to též, že se ode mě ty svorky vzdalují, vesmír je nekonečný a vzdaluje se sám po sobě. Prostě ta niť se vzdaluje po sobě. A to jsou ty paradoxy nekonečna, které nejlépe asi se dají vysvětlit pomocí. Slyšeli jste o Hilbertově nekonečném modelu? Znáte to? Neznám. No, Hilbert byl velice významný německý matematik, David Hilbert v 20. století. Na závěr své kariéry vymyslel 10 neřešených matematických problémů, z nichž zatím byl vyřešen jenom jeden. Takže pro 21. století má Hilbert program jako pro své následovníky. A ten jednou vymyslel Hilbertův nekonečný hotel, který se mi obrovsky líbí, tak to teda slušně řeknu. Představte si, že máte poušť v Africe, vysušenou nikde nic, že? A teď najednou oáza, v té oáze stojí Hilbertův nekonečný hotel. Ten se vyznačuje tím, že má nekonečné množství pokojů. A teď je večer, a tam svítí neon, occupied, prostě všechny místnosti jsou plné, hotel je plný hostů. Každý má svůj jednolůžkový pokoj. Pro jednoduchost. A teď teda prostě na té poušti si proskotal nějaký poutník a teď jako si už, on už ani nejde, už je jenom tak se plazí, teď tam vidíte neon, tak ještě poštovník si se doplazí teda k tomu, k té recepci, ani se už nezvedá, jenom z té země říká, prosím nás, strašně jsem unavený, potřeboval bych se osprchovat, napít se vody, nemohli byste mě tady ubytovat. A ten vrátník mu říká, no nemohli, ty to vidíte, svítí tady nekonečný hotel, je plný, nemáme prostě volný pokoj. A tak on ještě tak sáhne do kapsy a vytáhne $4 a to tam na blistrk a říká, no fakt byste nic našli. No tak to nabrat nemusel, ho zželí a říká, no takže jste to vy, tak to zařídí. A zařídí velmi snadno, zavolá do pokoje číslo 1, to z mosta poprosí, aby se přestěhoval do pokoje číslo 2, dvojka do trojky a tak dále. A do prvního pokoje umístí toho hosta. No, to není všechno. Za chvíli, už je pozdě večer, přijede k tomu hotelu autobus Karosa, 40 cestujících, ropní šejkové. Jednou popouští a vidí na hotel. Ten průvodce vyskočí, běží tam k tomu vrát, nebo říká, že zase potřeba bych ubytoval 40 ropných šejků. Říká, jsme plní, no prostě máme plno, nebo vidíte, ten nekonečný hotel je plný. A on říká, no ale pojďte si ty ropní šejkové, oni by to vám teda každý dal těch $100, by vám dal, že tak, spočítejte 400. Tak to prostě dobrý na kontrakt, mě říká, no tak, že jste to vy. Tak já to udělám, ale už teďka tušíte, co se udělá, to je velmi jednoduché, zavolá hostovi z prvního pokoje, aby se přestěhoval 41. druhý do 42. a tak dále, uvolní se mu první 40 pokojů tam na ropné šejky. To ještě stále není konec. Teď je pozdě noc a před tím hotelem zaparkuje nekonečné množství karos s nekonečným množstvím ropných šejků. No tak vrátní vidí, že bude vývar, že? Ubytuje je. Víte, jak to udělá? Toho prvního hosta požádá, aby se přestěhoval do dvojky. A teď je změna. Toho druhého, aby se přestěhoval do čtyřky. Třetího do šestky, čtvrtého do osmičky. Tím pádem sudé pokoje má obsazené, liché má volné, a těch je nekonečně mnoho, takže do ní nazpět ty hosta to běží. Takže to jsou ty paradoxy nekonečné. Tak prosím, tady
pane kolega první. Já bych se jenom ještě chtěl zeptat. Já jsem měl takovou dětskou představu, že my se pohybujeme v nějakých obyčejných rychlostech autem, ale když je rychlost světla, takže je to něco, čím nemůže letět něco velkého. A vy jste říkal, že ten vesmír, ty nejzdálejší věci se rozpínají rychlostma blízkýma rychlosti světla podle těch výpočtů. Takže je to možné, aby se obrovský objekty pohybovaly rychlostí blízký rychlosti světla. Ono je to ještě horší. Protože samozřejmě dneska třeba, když máte urychlovač LHC v Ženevě, tak když tam ty protony tam lítají v té trubici, vakuum, tak oni skutečně lítají rychlosti blízkou rychlosti světla a výsledek je, že mají mnohokrát větší hmotnost než teda v klidu. Takže to urychlování je čím dál tím obtížnější, čím se blíž rychlosti světla, musí se s tím při tom inženýrském projektu toho urychlovače počítat. Takže pokud je ta rychlost, pokud je ta hmota počáteční konečná, tak ta výsledná rychlost je blízká rychlosti světla. Kdyby přesně ten proton dosáhl rychlosti světla, tak ta jeho hmotnost bude nekonečná, to se nedá udělat. Takže vždycky jste pod. Ale v tom vesmíru je to horší. Tam totiž, když vezmu tady ten model té své nítě, ten jednorozměr, já mě to jedno, jestli to v jednom rozměru nebo ve třech, tak samozřejmě tam, kde je ta nít hodně daleko ode mě, tam to rozpínání jde tak rychle, že jde nadsvětelně. Čili tam ta nít se protáhne, tam ty svorky od sebe letí nadsvětelně, ale za tu cenu, že o sobě už nevědí. Oni se už nepozorují. Takže kromě viditelného vesmíru, který je v zásadě dán teda tam, kam dohledneme, dneska je to teda to stáří vesmíru 13,8 miliardy roků, takže 13,8 miliardy světelných roků je ta vzdálenost, kterou můžeme principiálně pozorovat. To, co je dál, tak už nemůžeme pozorovat, ale to neznamená, že vesmír tam končí u těch 13,8. Ten vesmír, jak říkám, je nekonečný, anebo i kdyby byl konečný, tak je rozhodně větší než teda to, co teda je v našem dosahu, ale za trest my teda to, co je za tou hranicí a co se od nás dostavuje na světelně, tak to nepozoruje. Čili tam není ani problém s teorií relativity, protože tam nemůžete definovat rychlost, protože rychlost se definuje tak, že máte nějaký začátek a konec, tam máte dvě hradla, třeba když běží sprinteři, jo, tak máte teda startovní pistole a v tom cíli je fotobuňka, takže tohle máte a to je tak blízko sebe, že nemusíte brát úvahu teorie relativity a můžete to počítat klasickou fyziku a nepřekonáte světový rekord, jako prostě není to žádný zádrhel. Ale kdyby teda ti sprinteři běželi na tu vzdálenost teda ze Země za ten kraj vesmíru ten pozorovaný, no tak musí se pohybovat teda na světelně, ale neuvidí se navzájem. Takže jak jsem viděl jeden krásnou americkou karikaturu, tam stojí dva astronomové a ten jeden, který je kosmolog, tak říká, já vám povím, co je za hranicí našeho viditelného vesmíru. Spousta a spousta neviditelného vesmíru. Teďka nevím, kdo se hlásil první možnost. Chtěl se zeptat, pane Kone, myslíte si, že někdy, teď jste mluvil o tom urychlovači, že jo, CERN a tak dál, a myslíte si, že někdy bude možné překonat rychlost světla? Protože, že jo, když se překonávala zvuková bariéra, tak taky se jako tak nějak nedokázalo představit, co se stane, když to letadlo se bude pohybovat rychleji než zvuk. Tak jestli existuje, protože předpokládám, že ten princip bude podobný, že existuje nějaká světelná bariéra, která prostě brání překonat tu rychlost a jakmile si ji překoná, tak potom další zrychlování už nebude tak velký problém. Až do nalezení nějaké další bariéry. Tam máte problém v tom, že vlastně to, že se nějaké částice, tedy fotony, pohybují rychlosti světla, zaplatili za to tím, že nemají klidovou hmotnost. Oni mají klidovou hmotnost nula. Oni mají hmotnost pouze z toho, že letí teda, že mohou mít vyšší energii nebo nižší, že paprsky gamma mají vyšší a ultrafialové paprsky mají nižší a tak dále. Čili ty fotony mají prostě různou energii, ale nemají klidovou hmotnost a proto v tom vztahu jim nehrozí nebezpečí, že prostě pohybují se rychlosti světla. A ten důsledek je zajímavý. Pro foton, který vznikne v galaxii v Andromedě a letí k Zemi, tak kdybych seděl na něm, tak já jsem tady hned. On prostě nestárne. On prostě sem přiletí v ten moment, kdy teda vyletěl, jo? Takže on nemá vlastně minulost a budoucnost nemá, protože on má jenom přítomnost. A teď ty částice, které by mohly letět rychleji než světlo, tak ty se už vymysleli, teoreticky se nevymyslet dále cos, tak se vymysleli částice, kterým se říká tachyony, to je jako tachograf, že prostě to je slovo, že to je rychlé,
A tyto částice by se mohly pohybovat na světelně za předpokladu, že by měly zápornou hmotnost. Jo, a teďka teda, co to je záporná hmotnost? To je dost jako divný pocit. To je asi něco stejného, jako když si vezmete absolutní termodynamickou stupnici v Kelvinech, tak ta začíná u absolutní nuly, a to je ten minimum 273. A tak by se mohlo říct, tak co kdybychom to zkusili, že budeme mít teplotu minus 2 Kelviny. A teď si musíte uvědomit, co to znamená teplota. Teplota znamená náhodný pohyb, že jo? To znamená velikost kmitavého pohybu, ať už jsou na molekuly, nebo atomy, nebo částice, tak takhle se definuje teplota. Takže musí to být statistický pohyb. Teď ten pohyb u těch nízkých teplot, u těch teplot blízkých, ten absolutní nule klesá. A nula Kelvinu je definovaná úplně přesně, žádný pohyb, prostě stojí, ty částice stojí. A oni nemohou méně než stát. Takže jsou takové meze, které teda asi vypadá, aspoň teda samozřejmě všechny, nevím, co se stane za 30 století, ale v této chvíli to vypadá dost jednoznačně, že nemůžete mít ani tachyony a nemůžete mít teda tu teplotu minus 2 Kelviny. U těch tachyonů je to hlavní problém, je to problém takzvané kauzality. Protože my jsme schopni teda jako nějaké informace získávat postupně, ale kdyby byla porušena kauzalita, tak můžeme dělat šílené věci, že to se říká, to znamená, že byste mohli cestovat v čase proti směru času a mohli byste se vrátit do minulosti, jako tady naší země, a přesvědčit vaši babičku, aby se nebrala dědečka. A pak se vlastně narodí. Takže ta kauzalita, to je taky, to je dogma, jo? Prostě my věříme na kauzalitu, jako fyzici, myslím teďka, musím říct slovo věřit, protože nemohu to dokázat, že to takhle je, kdyby byly tachyony, tak by to tak nebylo. A teď teda je otázka, co vyhraje, jestli se jednou objeví tachyony, tak se bájí a začnu cestovat do minulosti a budu tam měnit historii. Ta inflační teorie říká, že ten vesmír, který se, já to tady zkusím namalovat tím lézem. Představte si zase, že tady máme vesmír a tady je časová osa, tady je minulost, tady je velký třes, tady je současnost. A teď tady ten vesmír se rozpíná. A teda on se rozpíná nejprve velice rychle, protože tady ten začátek je dramatický, ten velký třes. A základní teorie relativity a ty modely, které byly spočítány ve 30. letech, říkají, že to rozpínání se musí pozvolna brzdit, protože ve vesmíru je hmota, která má gravitaci a tato brzdí. Takže to rozpínání není lineární, jde to po takovém podlouku a teď teda pochopitelně otázka, jestli to půjde pořád nahoru, nebo se to zastaví, nebo to dokonce půjde dolů a vrátí se to do té nuly, tak to byly ty základní představy. A ta inflace novinka, která přišla v roce 1980 zásobou amerického fyzikála na Kuta, který ukázal, že to takhle není jednoduché, že teda ten začátek je teda takový, že to skutečně já to přeženu, že se to teda zpomaluje pěkně a teď najednou přijde okamžik, kdy se to pekelně rychle zvětší, ta hodnota toho rozpínání se zvětší 10 na 30 krát, takže proti tomu inflace, která nás postihuje na 3% nebo 2%, to je čaj, že? A teď si představte, že takhle to teda je, a pak se teda už mysteriózně zase zastaví a teď se vrátí zpátky sem, jo, jako kde jsem dole, a teď to jde teda pomaleji a pomaleji a pomaleji. Jo. A ten důvod, proč Wood přišel s tou myšlenkou, je ten, že dneska máme docela dobré představy o tom, jak je rozvrstvená hmota ve vesmíru. Jednak vidíme galaxie a ty galaxie se zhlukují do určitých hnízd, a kde jsou zase proluky, kde je jich málo. Tak to je jedna informace, to máme dneska rozprostřeno do velkých vzdáleností od Země nebo Slunce. A pak máme druhou možnost, že existuje záření, které je takzvané zbytkové, které je záření reliktní, které právě teda spočítal mimo jiné teda kolektiv Gamova a jeho studentů v tom roce 1948. A oni tedy předpověděli, že bylo původně to záření mimořádně horké, tak horké jako ta hmota, ve které se nacházela. Tím pádem neustále probíhaly reakce mezi tím zářením a mezi tou hustou hmotou. Až do chvíle, kdy ten vesmír se rozepnul natolik, že už si to záření začalo hospodařit samo, nezávisle na hmotě, na té látce vesmíru, a zanechalo na sobě jakoby zamrzlý otisk, jako kdybyste získali
nějakou skamenělinu, třeba trilobita, že jo, která je prostě stará, takže ten trilobit, to je reliktní záření, které nám poskytuje informaci o tom, kdy byl vesmír velice mladý, dokonce tak mladý, že v něm ještě nebyly hvězdy. A dneska už víme, že to stáří toho reliktního záření, které bylo objeveno v roce 1965 jako velice studené, Gamov s těmi žáky předvídal, že bude mít teplotu 5 kelvinů a naměřilo se nakonec experimentálně 3 kelviny, takže to byla dosti dobrá shoda. A toto záření nám dává informaci o fluktuacích hustoty vesmíru v té hmotě v tom období asi 380 nebo 400 tisíc let po velkém třesku. Takže máme nejméně dvě informace o tom velice raném stádiu. A obě ty informace jsou takové, že vlastně ty fluktuace té hmoty jsou maličké, že ten vesmír je poměrně, jak říkáme, hladký. Je to asi tak, jako když se narodí mimino, takže vidíte to úplně to novorozeně, několik, řekněme, minut po tom, co se narodilo, tak má kravatou tvářičku a pak teda poměrně rychle se z něho udělá takové to krásné tlusté miminko, které potom je na reklamě na sudáru. Takže ten vesmír taky tak, jo, prostě byl nejprve takový kravatý, ale ne moc, protože se nakonec vyhladil velice pěkně, ale k tomu právě posloužila ta inflace. Takže to byla ta základní myšlenka, ta se teď novými experimenty čím dál tím lépe potvrzuje. Právě teď nedávno byly publikovány údaje z jednoho experimentu na jižním půlu, který studuje to reliktní záření, studuje jeho polarizaci, a tam to vypadá, že ta inflace byla, že prostě měla tu hodnotu 10 na 30. Problém s inflací je spíš opačný. Jak to, že se zastavil? Protože kdyby to neudělala, tak jsme nevznikli, že ona mohla začít, a opak jako to je dobré, že ten vesmír je takový vyhlazený, takže nedělá tady nějaké příliš velké katastrofy. Ale jak to, že se to zastavilo? Že prostě pak se pokračovalo normální vyspírání vesmíru a tady ten konec té inflace, která proběhla bleskově, ten čas je 10 na minus 36 sekundy po velkém třesku a trvalo to asi 10 na minus 35 sekundy a potom to hned. A tím se také dá vysvětlit, proč teda ve vesmíru možná skutečně platí stejné fyzikální zákony všude, protože ten vesmír, v kterém my se dneska nacházíme, tak tam prostě, že jo, před inflací částečky, které byly od sebe 1 mm, tak po té inflaci jsou na opačných stranách té viditelné části vesmíru, které můžeme pozorovat, protože je to pod světelnou rychlostí. No takže není divu, že oni si vlastně řekli, jak mají vypadat, a tak proto ještě ten vesmír vypadá tak. Jako on vypadá velice hladce, on nemá skoro žádné nějaké velké vrásky a je samozřejmě zakřivený. No. Prostě tomu se říká antropický princip, jakože ten vesmír je z fyzikálního hlediska neobyčejně přizpůsobený tomu, abychom je tady mohli být, jako v něm existovat. Ten vesmír, ten antropický princip neříká, že to byl antropocentrický vesmír, že my jsme jediná civilizace, ale prostě my prokazatelně tady jsme, když se člověk štípne do tváře, tak si to ověří, že aspoň on sám existuje. A to, že existuje samo o sobě, dává velice ostré, úzké meze na vlastnosti atomů, částic, sil, jaderných sil, poměru mezi gravitací a poměru a elektrostatickou silou a poměru mezi slabou a silnou jadernou. Kdybyste do toho trošku jako jenom takhle šťouhli, skočně na podobně těch motivů v tom Hongkongu, jako, tak najednou se vám fyzikální vesmír ještě pořád bude fyzikální, ale nebude v něm ani chemie, ani biologie, ani člověk. Takže my jsme jako v takovém neuvěřitelně vyladěném vesmíru a teď kolem toho jsou spekulace, jestli je to náhoda nebo nutnost, nebo jestli jsou jim nějaké jiné vesmíry, kde to zrovna tak dobře nevyšlo, že? Tak jako, jak už to říkal, myslím, Landau říkal, že kosmologové jsou lidé, kteří velice často mají různé hypotézy, ale ještě častěji se mýlí. A nebo John Wheeler, americký fyzik, který vymyslel termín, který znáte, černá díra, to byl žák Alberta Einsteina, tak ten jednou řekl krásnou větu, kterou dost často opakuje, možná jste už slyšeli od jiného. Nikdy nespěchej za tramvají, za krásnou ženou a za kosmologickou teorii. Za 5 minut se objeví další. A on myslím, že se to, jestli existuje nějaká teorie o tom, co byste dá říkal, že to taky chápu, že je dost problematický, to se mohlo způsobit zastavit inflace, ale co by se mohlo způsobit ten starý inflace, to bylo třeba prostě
je to na úrovni těch spekulací, o kterých jsem teď mluvil. Když se podíváte na kosmologické články, tak tam je, ta fantazie fyziku je opravdu veliká, ale fantazie matky přírody je teda hodně větší. A na to, na co třeba nikdo nepomyslí, tak to nakonec potom vždycky se nějak vynoří, že? Tak jako někdo na to přijde naprosto nečekaně. Jako ta věda se docela podobá, bych řekl, umění. Protože musíte mít ještě jakousi intuici a třeba ten Wheeler sám ten říkal, že on myslí v obrazech, on nemyslel jako v rovnicích. On měl obrazy, on dokonce absolvoval kurz výtvarného malování na francouzské vysoké škole a je to znát, jako prostě on má obrazné myšlení a to obrazné myšlení je někdy lepší, než jako jenom psát ty rovnice. O tom já nevím vůbec nic, jak se vyvíjí tady Když tak se můžete zeptat na Maxi Kašparu, že? To není asi ty otázka na teologii, to je asi na pana doktora. Takže, pane kolegu, prosím. Dnešní večer je na téma věda a víra. V tomto kontextu bych vás rád poprosil aspoň o stručnou glosu temná hmota a duchovno. Jo. No, tak ta temná hmota je termín, který se mně moc nelíbí z toho důvodu, že kdyby ta hmota byla temná, tak bychom ji viděli jako siluetu. Protože my třeba máme v úvodovkách temnou hmotu třeba studený prach a plyn, a to dokonce vidíte i očima, když se díváte někde v létě na mlečnou dráhu. Tak tam je nahážu takový svítící pás po obloze, ale všimnete si v souvězdí labutě, že se to štěpí na dvě samostatné řeky. A to štěpení je vlastně projev toho, že tam je pás studeného plynu a prachu, který stíní tu mlečnou dráhu v tom směru. Ona tam je, jenomže je schovaná za tím pásem, který je blíž. Takže takhle, kdyby byla temná hmota temná, tak to by bylo fajn, to bychom ji už objevili. Problém je v tom, že ta tzv. Úmyslá temná hmota je 100% průhledná. Pro veškeré záření je průhledná. Takže já radši používám termín skrytá hmota. A ta skrytá hmota se rozštěpila zase dál. Ta první část byla objevena už někdy ve 40. letech minulého století a jmenuje se to skrytá látka. O té skryté látce, co si víme? Víme o tom, že se hromadí ve vesmíru tam, kde se hromadí ta zjevná zářící látka galaxií, že je to přitažlivá síla, která jako z té skryté látky vychází a řídí se dokonce gravitačním zákonem tím normálním. Takže my podle toho gravitačního zákona jsme schopni trošku zjistit jejich rozložení a tak dále. Samozřejmě nevíme jejich podstatu, nevíme, co to fyzikálně jako znamená. A pak je tzv. Skrytá energie, což jsou vlastně libovolná slova, aby se dalo říct. Kdo ví, jestli je to vůbec energie. Prostě je to jakási vlastnost toho prostoru času, že v polovině věku vesmíru, čili tady jsem teďka maloval, že tady byla ta inflace, na to teď můžeme zapomenout, a prostě řekneme, že to je ten základní princip, že takhle se zpomaluje, ta rozpínání. Tak od poloviny věku vesmíru se ta křivka obrací a jde to zrychleně, čili já to nemám ještě jednou, takhle to jde sem, tady se zpomalí a tady se to začíná zrychlovat. Čili my žijeme v druhé epoše rozpínání zrychleného. Je to asi takové, jako když jdete do kopce autem, jdete na přímý záběr, najednou už vám teda ten motor netáhne, no tak co uděláte, hodíte tam trojku, že vám přidáte plyn a rozjedete. Tak tady někdo přidá plyn a rozjede to. No a teď tam můžete spekulovat, jak ta skrytá energie to dělá, jak ten plyn se nám přidal. A na to jsou samozřejmě různé domněnky, takže jediné, co o té skryté energie víme, že na rozdíl od té skryté látky není prudkovitá, je rozložena absolutně rovnoměrně, čili že to asi spíše nějaká vlastnost toho prostoru. A je jí hodně, je jí daleko nejvíc. Prostě té skryté energie je víc než té skryté látky a skryté látky je více než té zjevné, takže my jsme jako astronomové v situaci kapitána Titaniku, který má před sebou ten ledovec, tak u toho ledovce ten poměr mezi tím, co on viděl a to, co bylo pod hladinou, byl 1:10. A v astronomii je to momentálně 1:20. Takže my jsme největší arrogantní věda mezi všemi, protože z 1:20 toho, co vesmír představuje, vám tady vyprávíme pohádky o velkých třestích a takhle, a my vůbec nevíme, jak se to promění, když daleko silnější hráči na tom poli jsou, teda ta skrytá látka a skrytá energie. Takže to je v podstatě šílená situace. Na druhé straně je velice dobrá pro zaměstnání a
absolutně. Já věřím. Že padl už za 5.11 nebo poslední dotaz. Třeba. Takže o poslední, ano. Jo. Nějak fyzikální. Takže, já bych se možná teda zeptal, já bych se zeptal, jestli kdyby nebyla Bible, a nebo vyšleme lidi, kteří prostě neznají Bibli, jestli to pozorování přírody, jestli jakoby ta věda může toho člověka jakoby dovést k víře k Bohu, nebo jestli tam musí stoupit Duch Svatý, nebo prostě jak je to ve vztahu tak takovým nějakým, jestli byste k tomu něco uměl říct. Tak určitě, že jo, na světě jsou mnohé civilizace, které se s Biblí nesetkaly v minulosti, a nebo ještě možná v současnosti jsou určitě nějaké kmeny, které jsou tak izolované, že o tom neslyšeli. Takže ono asi by bylo lepší se zeptat někoho z těch lidí, kteří studují tady tyhle jako odloučené kmeny, jak to dopadá. Až to je docela zajímavá otázka, jako co se tam děje. Jo, protože máte pravdu, jsou určitě na světě lidé, kteří v životě neslyšeli slovo Bible a neví, co v ní je. I dnes, nepochybně. A co to tady s nimi dělá, když se vyvíjí takhle izolovaně? Nějaké poznání mají, protože jinak by nepřežili. To by mě samotného zajímalo, ale prostě to bychom se museli zeptat nějakých teda... Pojecel apoštol Pavel říká, že z věcí stvořených mohou poznat jeho moc a božství, něco takového. Ale tak asi, já bych řekl, že v principě to možné je, že? Protože marná slova, když se něco dozvíte o tom světě materiální, tak vás nakonec napadají ty věci, které napadají vás, astronomii, proč? Takže, ale říkám, empirická fakta musí mít lidé, kteří teda studují etnografii. Dobře, takže asi to můžeme ukončit 11 hodin. Vypadá tady díky ještě jednou. Děkujeme.